Hra Hudson's Adventure Island 2 je hra na NES. Já ji teda znám z Commodore 64 a první díl, takže tohle bude asi trošku jiný. Každopádně koukám, že na Rotax mám rekord 72 000. Tak a hrál jsem to asi 40 minut, takže až to spustím, tak to asi poznám, jak tato verze vypadá. Jinak je to hra na přání od tady Martina. Takže jsem na to zvědavý, jestli se schválně překonám. No, to bych tam zase musel mít zaplý obraz, že jo? Ještě před chvílí jsem na to myslel. No, už je to tady. Tak ještě tady čeknu velikost. Já jsem v pohodě, takže můžu rovnou začít. Jo, tady můžu jezdit ještě na tomhle drakovi. Tak uvidíme. To bude trošku vymakanější než ten první díl. Jo, tady si ještě mapa s různýma prostředíma. Vybrat si nemůžu, musím prostě z jednou na další. A teď nevím, jestli na konci jsou nějaký bossové. V prvním dílu byl? Takže tady budou asi taky, a sakra. Tak to už se bojím dopředu. Tak, no jo, tamhle nějaký boss, určitě ta kedlubna, nebo co to je. Takže já jsem tady. A jdu. A tady je to nějaký zkomplikovanější. Tady mám nějaký tyhle vajíčka. A tam nemám žádný teď. Ale já si je nějak můžu sbírat do foroty a potom si je použít v dalším levelu. Takže teďka nemůžu nic. Tady bych si mohl normálně vybrat, co si vemu. A budu mít power up už od začátku. Ale na začátku samozřejmě žádný nemám. Takže Ačko je, že si to vemu. A Bčko, že to vypnu. No ještě vidět, co je Ačko a Bčko. Tak máš mu start. Tak to jsem já. A sakra, mám obráceně tlačítka. No tak to ne, to nejde. Si to pauznu. Musím si předělat ty tlačítka, protože to ani nemá smysl zkoušet. Musím skákat druhým tlačítkem. Takže input. Kontroler. Jo, takže tady máme B a A. Takže dáme A a B. Tak. No a jinak tamhle nahoře, ty čárky, to je moje životnost, ale myslím, že je to zároveň i čas, že ono to ubývá. I když nic nedělám, no, musím běhat. Takže počkat, musím se do toho dostat. Můžu běžet, a když držím, počkat. Myslím, že když... To je jen takový zkušený pokus tohleto. Jo, když držím, tak běžím rychlejš. Tady to můžu rozkřápnout a tam mám nějaký power up, jo, takže teďka dobrý, jo. No to je asi tak zhruba všechno. A když chci skočit vejš, tak musím právě držet a skočit. Au. No ten skate, to je taková originální hra, kde je tenhle ten skate. Jako power up. Je dobrý, že s ním můžu jezdit. Akorát, že nemůžu zastavit a to je zase nevýhoda. Ale na druhou stranu, když do něčeho nabourám, tak mě to nezabije díky tomu. Takže já tady musím, teda nedržím, hele, tohle, aha, jo, tenhle hází takovýhle blesky, to může ničit ty kameny, může, pták, můj největší nepřítel, počkat, tak spražím, jo, dobrý, jo, tady už by měl být konec, tam zaběhnu, ale to není konec toho celého ostrova, to myslím, že jenom se posouvám dál k tomu bossovi. Ježišmarja, co je? Jo, to je takový losovadlo. Tady si úplně náhodně vyberu něco, ono mi to něco dá. Takže vůbec nemá smysl tady něco časovat a trefovat čtvrtý vajíčko zprava. Tady teď jdu k nějaký skoro pyramidě. Na toho bose se bojím. Kolik mám vůbec bodů? Tady nic nemám, tady bych to mohl nějak odevzdat. Čekat. Takže druhý tlačítko. Jo, teďka jsem odevzdal ten power up sem a můžu se ho vyzvednout někdy později. Ale to já chci to? Já nevím. Na to asi chci, protože až to bude těžší, tak tyhle power upy budu si vybírat. Takže já ho teďka odevzdám a seberu si ho příště, když tak znovu. Stejně něco bude. Jak to jsem nemohl odevzdat kladivo? Mám zase skate. To jídlo mi doplňuje teda tu životnost a čas dohromady. Počkat, já se rozjedu, i když držím doprava, jo. Asi jenom na tom skateu, no. To funguje trošku jinak. Hele,
Tak to, co tady objevilo? Klíč, co to? Nějaký bonus? To neznám. Ježišmarja, díra. Ne, jo, já jsem musel držet, já jsem musel běžet. Já jsem jenom šel. No, to je klasika, no. Jak mě hodí do nějakého takového bonusu, kde můžu z mraku propadnout dolů, tak spadnu do první díry. Tak to bylo vidět i u Yogi Beara, jo. To už mě bude pronásledovat na věky Yogi Bear. Vůbec neznal tu hru z Mega Driveu a teďka vždycky se něčím připomene. Proč bych měl jít tamhle nahoru? Můžu jít i dolů? A nemůžu jít dolů už. A sakra. Ne. Žába. Víceúrovňová žába. No, jsem měl zůstat dole. By mě nemohla podebrat. To nechci. Počkat. Už nemám kladiva. Sakra. Tak doufám, že je dostanu tady. No, to je vždycky jako první power up asi. Tak musím dát bacha na žábu a nechodit nahoru. Aspoň si to myslím teda, že dole to bude bezpečnější. Můžu zeběhnout. Ale tady ten čas je nějaký jako zatím... Já myslel, že umřel. Já jsem koukal na banány a viděl jsem, jak on jako odlít ke mně. To by asi, kdyby umřel, tak by odlít ode mě. A on neodlít, on skočil. Tak jsem se ho ani nebál. Ježišmarja. A tak to je jenom takový pokus, jo, kolik mám životů. Mám 6000 bodů, jo. Mám nahrát ještě 10x tolik. Teda nevím, kam jsem se mohl dostat, tak daleko. Takže, ten had, jak to, že skáče? Ten měl vždycky být na místě, no, má nic nedělat. No, tady lítací pavouk. A bude tady zase nějaký takový ten bonus někde. Teď já nevím, jestli, když se dotknu toho šutru, jestli mě to zabije. A nebo jestli se nic nestane. Ale teďka vím, že tady bude žába někde. Tak pojď. Jdeš dolů? Ona taky neumí dolů. Hehehe, konečně nějaká spravedlnost. No, co to je? A ten bude dělat něco jiného. Jo, ten fouká. No, jenže tamhle to stráží žába. Prčic. Pryč. Co s tím? No, dobrý. No, mám málo životnosti nějak. Dejte mi nějaký ovoce. Onem. Počkej, čím si běhá takhle. Je to trošku komplikovaný to běhání, že musím běhat tím, čím se střílí. Vlez jsem do nějaký hory. Zase. Něco si vezmem. Zase 200. No, takže teď budu v nějakém lese. Na nějaký planině asi. Tady můžu odevzdat zase. Tak. Počkat, když já si ho vemu. Jo, takhle. Na toho můžu odevzdat víc. Takže teď jsem se všeho zbavil. Nevím, jestli je to úplně chytrý. Ale zkusím to. Je to chytrý, když tady na začátku je hned tohle. I když s tím drakem je to o mnoho jednodušší. Tak asi příště si ho nechám teda. Ježiš. Dobrý. A dráček? Modrý. No to je tenhle ten hvězdičkář, co je tohle za lebzy. Dělají něco. Doufám, že ne. Když nic nedělají, tak to je v pohodě. Žába. Ta měla divný kukuč. Ještě jsem ji rychle zabil. Lebza. Já myslím ale, že ty lebzy něco dělají. Vypadá, že jsou takový moc akční na to, aby nic nedělali. Utíkej. Ahle, jsem tam zas. Tak budete jí zase kolotoč? Bude. No tak co to je? Po třetí 200, tam snad nic jiného není. Ježíš, já jdu někam dolů do lesa ještě. Tak já zase odevzdám, nebo si to už mám nechat? Už to odevzdám. Si to odevzdám asi. Já vím, že jsem potom někde tam v dálce umřel. A pak jsem právě neměl žádný ty power-upy. Protože to
to bylo jako celkem takový v pohodě. A pak tam přišel nějaký ten problém. Ale jsem asi nesmrtelný. Jenže jak jsem neměl ty power-upy, jak jsem se přes ten problém nemohl dostat. Takže radši si to teďka šetřím. Jsem psal, že už to odlítlo, neodlítlo. Teď to odlítlo. No, ještě mám za jedno ovoce 100. A pak si na konci vyberu bonus. No, tady na konci pade. Bonus 200. Žába hnusná. Tak to není moc velký vejvar. Ten nebude skákat zase. Já jsem si vyhodil všechny dvě kladiva. Můžu házet jenom dvě a pak musím čekat, až nějaký dopadne. A byl jsem bez brany. Dejte mi něco pořádného. Pade. Nebyl jsem spokojený s dvěma stovkama. Dostal jsem pajdu, jasný. Je mi to jasný. Budu do dalšího lesa. Jo. No ještě nevím kolikrát, tady není jasný kolikrát ještě se tady budu posouvat, než budu toho bose. Vůbec nevím teda, jak ten bus bude vypadat. Já to zase zahodím. Jenom kladiva jsem měl, doufám, že zase na začátku dostanu hned nějaký. Prdlajs a sakra. Tak tohle bych chtělo asi naučit. Kde si mám schovávat věci a kde ne. Ježíš, moucha! To se rychle, kladivo. Dej to sem. To není kladivo, co to je. To je něco zlýho. Jak se to mračí? Nevím, co to dělalo. Co mám dělat já nevím. Mu na hlavu asi skočit taky nesmím. Radši ho přeskočím. Já jsem si měl vzít to kladivo, nebo sekeru, nebo co to je. To nebylo dobrý. Au. Jsem nebyl rozjetej. Já jsem sice držel běhání, ale ještě jsem se nestihl rozeběhnout, no úplně, no to chvíli trvá. Takže teďka si vemu tady to kladivo. Tak. Poučen. Kolik mám životu? 0. To není dobrý. Ale asi tam budou nějaký připojení, jsem tam viděl někde. Moucha. Ne, to není moucha, to je váška. Jak to, že? Jo, to je tenhle ten hnusnej. Nevím, co to je, to není okurka. Avokádo nějaký, to jsem v životě nejet. Ježíš, to bylo těsný teda, tohleto. Či takhle dopředu budu. A zase jsem bezbranej, sakra. Střílím dopředu a stejně to je na nic. Žába. A dokonce dvoubarevná nějaká. Hezky dala mi plnou životnost. Takže ta žába chtěla dva zásahy. Tak, starý známej. Hele, hodil vojcoru. A to vypadá na draka. Hihi, dobrý. A tu jsem na konci. Dostal draka zadarmo. A život? Kde jsem vzal život? Někde jsem ho vzal. No, 1000, tak se mi to líbí. Aj. To vypadá na bose už, takže já si teďka nechám toho draka radši. I to kladivo a jdu. Ani nevím, jestli na tom drakovi umřu na jeden zásah, nebo třeba vydržím díl. Tak, že tady není boss. Ježiš, co to... Počkej, já se musím rozeběhnout trošku. On brzdí díl. A je to. Tohle nepřítele znám. Z více her. Ježiš. Že jezdí kolem té plošinky nějaká věc. A nejde zabít. Tak. Já jsem tady čekal bose. Prčic, teď někam skáču, no. A mám po drakovi. Ale ono je tohle to stejně tady bezpečnější, tenhle ten pohyb. A sakra, teď na to budu muset takhle. Nech mě tam. Dobrý, žiju. Sakra, tohle je blbý. To musím skočit nahoru. Tam asi ale nedoskočím. A mám málo času ještě ke všemu. No, doskočím. Teďka sem. Sem, rychle. Kde je podlaha všude. Co to je? Co to dělá? Fuj, tady byl nějaký nový věci tady vymýšlej.
Já mám málo životnosti. Dejte mi nějaký... Ale ono to jde zabít, to, ta koule. Já se toho celou dobu bojím a ono to jde zabít. A vím, že většinou to zabít nejde. No, dole nevím, co je. Možná se tam dá jít. Ne. Už jsem měl stejně dvě čárky. Jestli tam nebyl exit, tak by mě to asi zabilo. To nemůže být nějaký speciální boss, když jsem tam skoro mrtvej. Takže já si tady rozhodně vemu kladivo. Nebo ne to sekera, tomu budu furt říkat kladivo. Draka nechci, ten je tady takový nějaký moc nebezpečný. I když, jak jsme viděli, tak mi to přidává aspoň nějakou životnost. Tam se nedoskočím. A aspoň už vím, že ty fialové věci jdou zabíjet. Zase jsem zvyklý z jiných her, kde je to nesmrtelný. Prčit, jsem se do někam podíval, dobrý. Nevím, jestli tam vždycky můžu propadnout. No, tady propadnout nemůžu. Tak. Takhle. Či tady je bezpečno. Co? Hrozný nepřítel. A nežere mi ten drak náhodou tu životnost víc. Mi přijde, že jsem teďka nějaký víc naživu. No hele, nebude to lítat. Je, ono to lítá. Tak já to všechno takhle prolítnu. A boss tady nebyl. Nebo bude teď. Ajajaj. A ještě mi to sebralo draka. Počkat. On je se mnou, ten drak. Mě tady bombarduje. Co to je? Nevím, ale musím to zničit. Tím to nevypadá moc zle. Tak tam mohl nacpat toho draka, ale... Když ho trefuju takhle, tak zatím v pohodě. Jo, dobrý. Dobrý boss. Jo, takže jeden ostrov jsem dodělal. Teď jdu na druhý. Tam je nějaká Loch Nesska v prostředku, to by mohl být závěrečný ten ostrov. Takže teďka jsem byl někde a teď jsem u nějakého jezírka. Jezírko a hory. No, ty hory nevím teda. Vodopád je tam. A na konci bude nějaký boss ze šneka. Já asi tady nebudu nic měnit. Doufám, že když se potom připojím, takže mi to tohle nevynulujou. Ale oni mi nechali toho ptáka. Neměl bych si ho vzít, abych to jen prosvištěl. Já si to budu tak dlouho šetřit, až umřu, připojím se a nebudu nic mít. To je mi úplně jasný, jak to dopadne. Jdeme dál. Ne, skate. Moc jako nepotřebuju úplně. Přibrzdíme. Naštěstí se to z kopce samo nerozjíždí. Takže se to dá ovládat. No, to jsem přesně věděl. Ale zabrzdit to nejde, no, jak jsem říkal. Tenhle. Je, on hodil dolů vajco. Ty už nic nehodíš, jo, no, to je jasný, protože tady je to moc bezpečný. To bylo naschvál nad tou propastí, abych o to přišel. Foukací had. Ne, nevyšlo mu to. Tak, tady už je konec. Třicet čtyři tisíc, no, furt málo. 2 litry, hele, už se vylepšujou. Tak jdu do lesíka. Myslím, že mi stačí to, co mám. Mám furt nutkání vzít si toho lítacího a proletět to. To mělo být bezpečnější.
A jestli by to potom nebylo moc lehký. To určitě bude nějak pojištěný. A zase skate. Tady to ještě jde s tím skatem, ale jak tam začnou být... Co to bylo? Plošinky na přeskakování, tak to je horší. Někdo vylítne ze zadu a zabije mě. Naštěstí, že jsem ještě ten skate, že tam byl. Že on se o mě rozmás. Sanči trošku popoběhnu. Jednobarevná žába. A hele, co pak mi dáš? Draka. Nějaký plazič. Čemu to je? Je to pomalý. No, nevím, čemu to je. Když běžím, tak to jde, no, ale jinak je to na nic. Tak, zásah navíc, no. 40 tisíc, no. Ještě jednou tolik a jsem překonaný. Dvě stovky, no, už jsme asi na svým. Takže teďka jdu do vody. Tady bych předpokládal, že bude hodně propadel do vody. Já si vyměním draka. No, tady zahodím a vemu si tohle. Tamhle v obrázek, ale že bych měl být jako pod vodou dokonce. Počkat. Tu sekeru chci. Tak. A já už jsem to nazval sekerou. Dělám pokroky. Jak se tady s tím lítá? On se s tím nelítá nic. Ježišmar. Já jsem se zapích. To jsou bodáky. No tak to jsem to měl dlouho teda. To jo. A opravdu jsme pod vodou. A já můžu plavat. Ani po mně nešla. To vypadalo. Já jsem se do ní najel sám. No. Aspoň jsem si užil toho draka. Asi tak 5 sekund. Připojit. No počkat, já jsem se nemohl minule připojovat, když tam mám rekord. To je bez připojení. To zajímavé. A zase od začátku tenhle ostrov. Aj. No jo, tak jsem tam na začátku plejtval životama. Samozřejmě, že mi to vynulovali. A to všechno věděl. Tak, nevadí. A ti otázka, kolikrát se můžu ještě připojit. Jestli nekonečněkrát nebo konečněkrát. No ani kdyby to bylo nekonečněkrát, tak to neznamená, že to bude jednoduchý, protože jak jsem říkal, když nebudu mít ty power-upy a pak budu v nějakém ostrově, kde mi to nedá tu sekeru a bez ní to bude těžký, tak jsem váhý, i když se můžu 100krát připojit, au, já už netrefím ani žábu. Takhle by to nešlo. Aby bylo v klidu. Teďka tady nedělat blbosti. Ani nemusím běžet. Jenže zase když běžím, tak ono se tolik přeskakuje ty věci. Tady začnou problémy. Vypadá to, že když nepřijdu blíž k té žábě, tak ona neskočí. Tam čeká nás. A tadle jo? To je nějaká jiná. A nebo to byla náhoda. Tenhle pták bude házet něco... Nějaký power up. Tak, počkat. Já jsem si to tam nechtěl hodit dovnitř. Naštěstí to tam nespadlo. Foukač. Čím se musím rozeběhnout. No, tak to jsem si zafoukal hodně teda. Akorát jsem si tady ztratil čas. Protože ten dokrát nefouká tenhle té naskáče. Musel by mě někde vyděsil, když s tím nebudu počítat vůbec. No. V pohodě. Sice jsem tady umřel, ale dvakrát dokonce snad. No tak to už se nepřekonám, sakra. Stovka, no jasně, ani žádná cena útěchy pořádná. Takže do lesa. Pak do té vody. Jsem teda nečekal, že budu opravdu pod vodou. Tohle by mělo být jednoduchý, ne? Tady jsem nikde... Počkat, tady někdo přiběh ze zadu. Musím dávat bacha. Teďka nemám skejta. Musím mi ho teď nedaj. Tak to musím dávat bacha, ale nemusel bych o něj přijít. Už je tam.
Já jsem skákal doleva, ale to nešlo. Nešlo zastavit ve vzduchu. Nevím, jak se tomuhle mám teda vyhnout. S tím skejtem, jestli to vůbec jde. Žabikuch. Je po něm. No. Jo, to je plazič. Chtěl jsem říct, že se nechala zabít, ale už skákala. A to jí zabilo. No, takže... Stovka. Čím dál lepší. No a teďka. Teď jsem tady. Hlavně se nezapíchnout. Já tady teda nechci draka. Draka nechci. Tak. Sekeru si nechám. Tu rozhodně chci. A musím být opatrný. Tady pořádně to vypadá jako tráva ze stropu a oni jsou to bodáky. Tak, hezky takhle pomalinku. Zabiju, sežeru. Myslím, že ty ovoce, když je tam dlouho nechám, tak oni zmizejí. No, dobře, nechám ho tam. Tady nějaká díra, to by mě asi zabilo, kdybych tam spadl. Mrkev pod vodou. Tohle bych si sežral. Tak co, dělá něco tenhle ten? Vypadá, že ne. Je to dobrý. Ale sekera, kterou mám, taky mám dvakrát? Asi ne. Jam. Tak, to je nějaký nový šnek. Další šnek, tam je nějaká bublina, nevím, co to znamená. Je to zlý. Z toho vemu. Je to zlý. To je jenom, že to nemůžu ovládat. Já teď čekám na smrt. Ježíš, to mi neřekli, abych to nedělal. Bublina pod vodou je přece známka něčeho dobrýho. Že je v ní vzduch třeba. A ono mě to zavraždí a zase celý znova, to už jsem musel být někde na konci. No tak pro příště už budu vědět. Tak teď do té díry radši nepolezu. Plave se teda druhým tlačítkem, že ho držím máčknutý. A on leze nahoru. Tak koník, on vypadá, jako kdyby chtěl střílet, ten koník. Doufám, že nezačne, protože já už s tím nebudu počítat. Mě překvapí. Tak. Do bubliny nejdu. Ještě kdyby tam byla jenom tak samotná nejdřív třeba, abych se to naučil. Ale ne, oni tam dají poprvé. A hned tam pošlou nepřítele, aby mě zabil. No samozřejmě byl jsem úplně na konci. Já mu třeba to poslední, protože je to úplně jedno. Stovka. To takhle, když je tady něco náhodně rozlosovaného, tak to vůbec nemá smysl vybírat jiný vajco. To už tam nemusí ani být, jo. Když tam byl nějaký systém, tak to smysl má, ale takhle. Vždycky můžu vzít to první a je to. Tak, já mám sekeru. Asi nechám asi. Nebudu šetřit teďka, stejně bych o to zase všechno přišel. A vidím, že tady žádný bonus na začátku není. Jež, jak jsem skočil, co to je za bílý prase. Točím nějak vysoko, nebo se mi to zdálo jenom? Je to nějaká trampolína. Mizí to? Mizí. Ale sežral jsem to. Tak zase lítací pavouci. Tady to aspoň trošku dává smysl, ty pavouci, že se jako spouštějí na neviditelným vlákně z těch stromů, ale tam na začátku, jak byly, tak tam nic nebylo.
tam lítali prostě ve vzduchu. Jenom. No ale to lano jim tam taky mohli udělat. A je foukací blboun. Tamhle je plná životnost a možná je to... Život to asi není, je to prostě plná životnost jenom. Ale ne. Ale ne. Žabý kuch. Trošku mě vyděsil. A na konci mě vyděsil. Jo, tak to by bylo taky v pohodě, ale ty životy mě nějak ubejvají, sakra. Tak, dvě stovky. Tady jdu do nějaký nory. Doufám, že půjdu ještě tamhle na ten kopec, co tam byl. Dáme si start. Jo, jsem v nějaký noře. Asi budu muset jít nahoru, bych řekl. No jo. Doufám, že se to tady nebude zaplavovat vodou nebo něco. Lebza. Masakr. Tak tady to bude na čas. Musím rozjet. Do prčic. Jak to? Jak to, že jsem tam nedoskočil? No, si vemu sekeru. Ne, já jsem si ji nevzal. No tak, nemusím řešit. Tak musím tudy, jo. Asi jo. Počká, tohle nevyskočím. To jsou takový chytáky, abych spadnul na tu lebzu. Teď nevím kudy. Pořád stejně tohle nějak vejš, ale vyskočil jsem tam. Ježíš, co to je? Můžu na to skočit. Hele, vajco. Ne, co jsem to dostal 20 litrů? Já jsem dostal 20 litrů. No to mě je na nic. Já bych potřeboval spíš 20 životů. A ještě životnost, a ještě jsem se zabil, no. Tak to, no ale aspoň jsem zjistil, že je tam takovýhle. A 20 litrů jsem asi nedostal, ne, víc jsem něco měl, tak 10 možná. Asi vemu tohleto teda konečně. Mám poslední život. Sakra, to nechci opakovat znovu celý tenhle level. A to asi teda budu, protože to bych nesměl umřít. Já se zase jdu blbě. To bych nesměl umřít. Do konce světa. To se nestane. Asi jdu blbě. No. Ježíši Maria, on měl dojezd. No a za to všechno může ten bonus. Už jsem byl dávno vejš, kdybych po něm nešel. Samozřejmě připojit. A jedu na voru, jsem si nevšiml. Tak. Nevadí. Teď to zkusím prosvištět rychle. Což znamená, že se mi to nepovede. To bude ještě horší. To je vždycky. Člověk, když jde poprvý, tak jde pomalu. Takže je opatrně a dostane se dál. No ale potom, když už jde podruhý, tak chce běžet rychle. Dostat se tam, kde ještě nebyl a to je konec. Uvidíme, jestli se moje teorie projeví. Doufám, že ne. Ještě jsem jí trefil teda. Kdyby prolítla, tak mám smůlu. Jo, tohle je úplně na prd pták. Respektive drák. Ono mi to neskočilo. Tak to jsem nečekal. Ještě jsem si říkal, když ten šuter můžu rozstřelit, jo, tak ho nebudu muset přeskakovat. No ale že zahučím do té díry, to jsem teda nečekal. Teď nevím, jestli tam poletí znova. Kdyby tam letěl znova, tak to zkusím znova.
tady bude zlýho. Všechno zlý zabiju. Je tady. A dá mi to znova. Dá? Tak teď tam snad nezapluju. Jo takhle. Tohle byl ten problém. Už si vzpomínám. No tak nic. No zase, kdybych si ten bonus vůbec nebral, tak normálně žiju. Příště si ho nevemu. Protože já předpokládám, že ještě nějaký příště bude. Že to zase někde, kolik mám životů? Dva. Se to někde zmrvím a zase půjdu tenhle svět od začátku. Tisíc, no. Dobrý, no. Já bych chtěl nějaký věci, tady to asi věci nedává, ale to dává asi jenom teda bonusy, no. Jako skóre. Tak nic nemám. Jo, něco jsem, sekeru jsem měl, no. Bych si chtěl, stejně nechal. No, jo, tady musím... Zkusím mu ujet. Nejde. Já nevím, co s ním. Možná je to na schvál. Kdybych si to nevzal, ten bonus, tak mě dožene a zabije. Takhle mě jenom zbavil skejtu. Ne, zase tyhle ty žaby kuši. No tak a kašlu. Počkat, já můžu házet dvě sekery. To nebylo v téhle hře, že když mám jeden power up, tak hážu jenom jednu. Asi ne? Ale někde to asi bylo. Koukám, že mám už 10 000. Dostal jsem vůbec za ten bonus tolik. Nedostal jsem jenom plnou životnost náhodou. Nezdálo se mi, že jsem dostal 10 000 navíc. To se dozvíme. Až se tam dostanu, kolik budu mít. Kolik mám teďka? Teď mám 10, no. Kde jsem vzal, že jsem vzal těch 10 000? Nebo dostal? Třeba se mi to úplně zdálo všechno. Dostal jsem jenom životnost. Protože než se tam dostanu, tak těch 10 000 vydělám přece. Určitě teda. Si myslím. Mám tam zajel do nějaký mini. Další kladivo. Tak, tady nějaký šneci divný. A naše past. To znamená exit. Nevím, jestli tady bych mohl projet nahoře, radši to riskovat nebudu. Projdu to dole a je to. Tak. Kilčo. Tady to ještě není ono. Tady je normální les. Ale tady bude někde ta foukací žába jedna. Zase. Jo, nový prasata. Prasata v bílém kožichu. To je zajímavý. Tak, vyžráno. Ale hlavně potřebuji vyžrat to druhý, tam dostanu plnou životnost. Úplně nevím, jestli potřebuju nutně. Prase, ježiš, to bylo těsně. Tady je foukací had. No, nejsem schopný trefit. On tam stojí, nic nedělá. Ježišmarja. Ježišmarja, jak to, že jsem neumřel, když jsem spadl na ten šutr, ne? Že by to nebylo smrtelný? Já mám nula. Já mám nula. Nula životnosti, no. To jsem měl sežrat
Nic se nedařilo, když tam překážel ten pavouk blbej. A teď jsem si ještě nevzal sekeru, no, tak teď jsem úplně namydlenej. Co teď budu dělat? No, to přežiju. Zázrak. Čekat. To druhý si taky. No, samozřejmě, na poslední sekundu to zmizlo. Co s tímhle? Ježišmarja, to je těžký, když nemám věci. Au. To je blbý. Ale já si tady tu jednu sekeru vzít můžu. Nula životů, no. Vždyť jsem to říkal. Já to prostě... Já tady skončím? To je nesmysl. No, tak já jako... Na tenhle život už to neudělám, to je asi jasný. Vždyť jsem běžel. No, jak nemám sekeru tady v... A kor ještě někde jinde, kde to bude ještě složitější. No tak to je potom peklo. Draky nemám, to o těch ani nemluvím. Tím abych mohl ničit i ty překážky. Jako jsou šutry a podobně. Nenechal jsem se vyděsit tentokrát. Uf, nevím, kolik jsem měl životnosti, ale hlavně, že mám teďka plno. Jestli jsem to vůbec potřeboval. A zase tohleto. Žabí kůch. Otravuje. Takže tady konec, tak. Na to nemůžu dojet, tenhle ten svět na nula životů teďka. Jsem někde v půlce teprve. A už mám 20 tisíc, no tak tam to nedalo žádný body, to se mi asi zdálo. To dalo jenom životnost. No jenom. Ona je dobrá, ale když kvůli tomu spadnu až dolů, tak to je na prd. A jestli to počítá s tím, že si ji mám vzít a nedopadnout až na zem, ale na nějakou jinou plošinku a pak pokračovat dál, no tak to je konečná. No nevím, jestli ty lebzy mám vůbec zabíjet, že mě to zdržuje akorát. Takže se na to asi vykašlu. A jenom když budou úplně nutný ke zničení. No. Mlíko. Nechám to tam. A tady nevím, jestli na to... Na to asi musím skočit. Jo. Ta lebza... Nejde. Nepohybuje se. Vypadá jako, že se někam sunula. Ježíši Maria. No tak to jsem v háji, no tak tudy ne. To mlíko už tam nebude, že jo? Teďka bych si ho možná i dal. Je. Yeah. Ono to jezdí jinak, než to první Game Over, ne. Kdyby to nebylo aspoň na ten čas, tak bych si tady mohl dát na čas. A načasovat to, jenže já potřebuji spěchat. Takže teďka opravdu pořádně, žádný blbosti, jako minule, žádnýho ptáka sejmout. I když kdybych ho sejmul a nespat na ten šutr, tak bych měl potom ptáka k dobru. Když už vím, že je tam tenhle problém, tak bych to mohl nějak... opatrně přeskočit. To zkusím. Tam čekala na poslední ránu. Tadle čekat nebude, to vím, ta je akční. Ty, pojď sem. Dej to sem. Teďka co s tím? Opatrně. To nejde, to prostě nejde. No tak, nic se nestalo. Zatím. Jdeme do exitu. Já
Nejdřív zabít nepřítele, potom vyžírat věci. Tak, dobrý, neumřel jsem. Už se daří. 3 životy, tak. A jestli vemu cokoliv, to je úplně jedno. Pusťte mě dál. Tak. Dejte mi skejta. To rozjedu pořádně. Já jsem se zabil o šutr a on mě dodělal. To tady ještě nebylo. Dobře. Jsem tak usilovně přemýšlel, jak ho překonat, abych nepřišel o ten skate. Až jsem se zabil ještě dřív. Sakra, já nemám sekery. No, to je dobrý teda. Teďka místo skateu dostanu sekery. No, takže ho zabiju. Zabiju ho sekerou. Jo, dobrý. No, tak takhle by zabít šel, no, ale na tom skateu nevím. Takže hned jak se objeví, tak hned bych musel zabrzdit a vyskočit nahoru a on by mě podběh, ale to se nevím. No nevím, že by šlo stihnout teda, se mi nějak nezdá. Tak a necháme naživu. No, zase zkažený život, to je na prd. To je trapně ještě ke všemu. Žába má přivřený oči a neskáče. Musím zjistit, jestli ta, co skáče, nemá náhodou třeba odevřený oči. Abych je poznal. 2 životy. To není dobrý. Nebo kdyby to bylo jako... Když je to vajco nízko, takže mám za ní jeho sebrání málo bodů. A když je vysoko, takže bych měl víc. To by bylo taky zajímavé. Nebo kdybych ho sebral pádem ze zhora dolů, jako to bylo v tom Pac-Manovi. Nebo Pac-Landovi teda. Na konci, jak se tam sbíral ten bonus pádem ze zhora dolů. Tak tady by to mělo být úplně v pohodě, tenhle ten level. Tady je jediný problém, že nemůžu zrychlit. A dělám, co dělám, tak to jede takhle rychle jenom. Nevím, jestli si mám brát vůbec tu sekeru znova, když už ji mám, takže mi to je asi úplně k ničemu. Tak. Divnošneci. Teďka tady takový odpočinek. Já jsem to mohl vzít rychleji, že jo? Jsem mohl tady spadnout, sejmout ho a jít. Ale já jsem si tady radši počkal, no. Tady už asi možná běžet můžu, nevím, ono mě to nacucne a dojde to tam samo. Ale vypadalo to, že jsem trošku přidal, když jsem držel. Hele, život! Tak přece jsou tady ještě jiný věci než jenom body. Paráda, tak jsem na svým. No. Takže co tady? Tady jsou nějaký záludnosti nebo nejsou? Tady je foukací had. Ale jinak by tady nemělo být nic úplně zlý. Jo, mělo. Ne, tady to není zlý, když mám sekeru. Ale když sekeru nemám, tak je to hodně zlý. A navíc ještě musím sbírat to žrádlo. No, ale když ho neseberu, tam u toho druhého skokánku, tak jsem háj. Ani nemůžu zjistit, jestli když běžím, tak jestli mi ubývá rychlejší ta životnost, nebo ne. Tak jestli se má běžet, anebo nemá. Bych spíš řekl, že jo, se má. Ah, dobrý. Čapnul jsem to, takže by to mělo být v pohodě. Zavřený oči. A skáče. To čeká, aby mě to vysálo z životnosti. No, a jsme zase tady. Ale mám 3 životy. Tady se nejvíc bojím toho, že mi dojde čas. A hele, další život. No paráda. Takhle by to mělo fungovat, no.
No počkej, to tady ještě nejsme, jo. No jsme. Nejsme. Jsme? Já myslel, že to je, že jdu nahoru. Teď jsem šel. Jsem jinde? Co to má znamenat? Jak to? No, nesmrtelnost. Modrá žába. Nezajímá. Co to? Co se to tady děje? Mě to hodilo do jiného levelu. Já jsem teda žába. Já jsem to nepřehodil. Jsem teda docela rád. Protože tam toho levelu se trošku bojím. Uf, ten šel po mně ale. Rychle pryč, těsně před koncem. Jsou docela zákeřný ty konce občas teda. Někde dají bublinu, někde dají tady sebevražednýho ptáka. A další život mi nedají, jo, jsem dostal jenom dva. Ha. Minule jsem byl rád, teďka už si stěžuju, jo. To klasika. Ježíš, já myslel, že půjdu ještě do těch hor. Nejsem teďka u bose, že ne, ještě ne. Zase jsem pod vodou, aha. Nechám. Si věci. Jo, a myslím, že s nějakým tím, jo, s tím plazivým drakem, když jsem pod vodou, tak on se asi pohybuje rychle pod vodou, proto je tak pomalej. Co to je? Na suchu. Ale vím, že tam měl nějakou výhodu v tom. Takže asi tu rychlost, no. No to si asi teďka nevyzkoušíme. Už jsem draka neviděl zase 100 let. Budu takhle průběžně střílet, kdybych náhodou tam něco objevilo, aby to hned schytalo ránu. Přesně tak. Jako se to teďka ukázalo. Ale zase ne moc rychle, aby kdyby tam něco vylítlo a já potřeboval rychle střílet, tak abych neměl vyplýtvaný v obě sekery. No, radši v obědu takhle. No. Dobrý, už by tady mohl být konec, ne? Nebude tady zase nějaká past. Právě konec, a když jdu, tak teď nevím, jestli on zrychlil sám, myslím, že zrychlil sám, já jsem držel běhání dřív, než on zrychlil. A hele, třetí život, no tak se mi to líbí. Předtím nic a teďka tři životy za sebou. A sakra, takže do té hory se nepodívám. Tak teď asi ty životy budu potřebovat. Pod vodou, jo. Tak proto mám mít to plazivce asi teďka tady. To má být. Mám jít dál? A tam nechci. A to není zeď, aha. Kůře. Takže plná životnost. A tohle taky nechci. To jsem měl sejmout sakra. Jestli tam u toho bude boss, tak by mě to dělalo dost velký problémy, takže já to se radši vrátím a sejmu to. Ne, nebude tady. To nechám. Všechno jezdí sem tam. No ale to... Tím to na bose nevypadá a mně dochází životnost a všechno. Ne, ty mě nezabijí, nechte mě. Zůstaňte si tam, tohle si sežeru. Zase nějaká bublina. Stejně toho má málo, třeba další žrádlo, anebo konec levelu. Nacucne mě to. Nacucne, aha, to je nebyl boss. A sakra, to nebylo všechno, teď bude boss. Minule taky tak bylo. Ježišmarja. Ježiš, pust mě. Ještě, že nic nedělá teďka. Přežiju to, že jo? No, dobrý. Co aktivuje asi až... No, až teď. A do té druhé bubliny už teda nechci, rozhodně. To mělo být jednoduchý. A hlavně to není na čas, takže v pohodě. Ale on střílí nějak víc a už zčervenal.
hlavně se nenapíchnout nahoru, hlavně ne do bubliny. No už nemění barvy, jak to? Už by mohl umřít, tak správně. Tak ty bosové se mi líbí, já se jich sice bojím, ale jsou udělaný dobře, že mě to tady nevymasí a nepošle mě to úplně na začátek hry. Tak jedu dál do pouště. A tam bude nějaký krab v poušti. To bude škorpion spíš. Tak. Sekeru si nechám a jdeme na věc. 6 životů, paráda. Aha, prasata, starý známý. Který čekal sice nějaký velbloudy spíš. Ale ne, ale tak. Škodu to nebude, protože o to hned přijdu. Sakra, teď už to na škodu bylo, protože to mohlo být něco jiného, no, kdybych to o to nepřišel. Něco lepšího zřejmě. A když se tady zaseknu, tak stojím. Aha, dobrý. Tak, 2 power upy v tahu a žába. No konečně. Starý známý, doufám, že zase někdo nevlítne ze zadu, když tady byl skate. Já mám málo životnosti. Tak to je blbý. Uf, tak to bylo těsný teda. Kdybych tohle netrefil, tak končím. Já končím i tak takhle trapně na praseti, na obyčejným praseti. No to trefování teda, to je hrozný. Nemusí se kerů. I když možná to jsem nemusel, jo, tady v tom levelu, když tady jsou 2 power upy. Tohle bych přeskočil, tohle bych přeskočil. Čekaj, já se rozjedu radši. Jdu to trošku rychlejš. A to by dalo jenom body. Aby mi to nežralo tolik životnosti. Asi musím víc spěchat. A neprát se tady s žábou půl hodiny. Toho tady nechám, na to se nemusel skákat. Tak. Žáby kuchu. Tak. Tentokrát už mě nedostanete, prasáci. Konec. No samozřejmě, oni mě dostanou vždycky před koncem. Tak to byla škoda, no. Ale furt, hele, život jsem dostal za 40 tisíc. Stopka. To známe. Takže jdu palem. Že by ta hra byla tak vychytaná, že mě to potom poslalo do toho jiného levelu, protože jsem to pořád nemohl udělat. To je taky možný, moc tomu teda nevěřím. Spíš bych řekl, že to bude náhodně. Ale možný to je. Což je taky dobrý, když se člověku nedaří jeden level, tak ho pošlou do jiného, který je lehčí. Teda nevím, jestli byl lehčí. Bylo tam těch nepřátel dost a byli zlí. Ale přežil jsem mu na poprvý, takže... Myslím teda, nebo ne? A co to? Tady měl další. Kokosu se vyhnu. Plamen přeskočím a sejme mě další. Tak já si tentokrát nevemu sekery. Nechám si nehorší časy. Masakra. Tak si vemu sekery. Protože horší časy jsou hned. 2 životy v tahu. To není dobrý. Já jsem si to nevzal. Tak to je 3. život v tahu. Co s těma žábama? Půjdete ke mně? Nepůjdete. Takže vy zřejmě víte, že nemám sekeru. Tak jste hodný. Hele, já nemám sekeru. Buď hodná žába. Ne. No tak to teda nevím, co s touhle mám dělat. Vzít si sekeru hlavně. To je jediná šance. Tak. No a
to je právě ono, že pak se dostanu do takovýhle situace. A když nemám kde vzít power-upy, tak jsem v háji. Ježiši Kriste. Tak teď jsem v háji. Teď jsem skončil. Konec. Teď, kdybych měl 100 životů, tak už nemám šanci. No, co s tou třetí žábou mám dělat? Já bych ji potřeboval nějak podejít. Třeba takhle, no. A rychle jí zdrhnout, ať zmizí za obrazem. Kokos, já ho moc dobře vidím. Bohužel ho moc dobře vidím až teprve teď. Vím, že nefoukal. Nažiju? Už to nepadá rovně dolů. Nech mě! Ptáci blbí, já jsem bezbranej. Ježiš, kolik jich tady bude? Kdyby šli aspoň zabít skočením na hlavu, já musím podběhnout. On dál neumí. Co tam zasek? A sakra. Nebude foukat, nebude skákat. No a jak já to mám přeskočit? Asi oba najednou, jo. No, v pohodě. Tohle se radši odsaď takhle, abych si to vzal. No, jo, radši bych teda sekeru. Ať už je tady konec. Co to je? Kytka nějaká podezřelá. Jaj! Útok ze zadu. Tam měl být dávno konec už. No, tak to je blbý. To je blbý. Dobrý. Jsem přežil kokos. Ani jsem ho neviděl. Jsem tak rychle zdrhal, až jsem zdrhnul i tomu kokosu. Mrtně. Vždyť minule jsi mě nechal na pokoji. Já se nemůžu schybnout, že ne? Ukažte. No nemůžu, no. Nula životů, no tak to je vaj. Tady běžím furt. Ona možná takováhle taktika na to je? Prostě v určitých případech musím furt běžet a ono to vyjde tak, že ta žába akorát mě přeskočí. Nebo jiný nepřítel. Nebo třeba ten kokos podběhnu. No tak. Nebude ten had tady nic dělat, doufám. Tak. No, teďka mi dojde životnost. Bude dobrý. Tady to radši takhle zase sem. Tak, mám plno. Ten bude skákat. Bacha na kokosy. Jsem se lek toho banánu, co se tam objevil. Nebože. Už tam to bylo naprosto bezpečný. Tak znova. Teď já aspoň budu mít nějakou sekeru. Když už jsem se to naučil bez sekery. No, teďka zase nevím, kde jsem, co jsem tam dělal vůbec. A hlavně nemám sekeru, takže můžu jet na plný pecky. Když nemůžu nic trefit, tak o to je to zase jednodušší, že? Co to je? Tak. Když nemůžu sekat, tak se tím ani nemůžu zabývat. No, to jsem přesně čekal. No, ale podle mě, nevím teda, jestli tady ten skate k něčemu vůbec je. Žábo blbá, proč si nestála na místě? Tady nejde prostě jenom běžet a všechno. No, ono by to možná šlo, právě jak jsem říkal. Třeba je to načasovaný, že když furt běžím. Takže to všechno krásně projedu, i tu žábu. Teďka zkusím opatrně. No, tady mě zabije tenhle, ten, který už mě zabil minule. Nezabije. Hehehe. Žába. Ani žába mě nezabila, hele. Tak co na to, pavouci? Klidu. Aha.
A žiju? A žeru? To byl zajímavý chmat tohleto. Aha, já jsem si dovez 2000, aha. Tak to byly asi 2000 a ne 20 předtím. Já jsem myslel, že jsem si dones skate do toho, tady do inventáře a on mi vybouch, ale. Takže ho tady nebudu mít, že ne? Po dalším kole. Už si tady můžu odložit akorát sekeru, no. Ale to si nechám. Počkat, teď jsem v druhém kole, tady bych... A to zkusím bez sekery. A nebo, já nevím. Ne, já si ji vemu, protože nic nevím. Tady by byla, hned by tady byla, měl jsem ji tam nechat. Takže v druhém levelu, no úplně zbytečný skate. Odložit, aha, já jsem přežil ten. To zkusím vzít takhle rychle, protože stejně o to někde přijdu. To už je ten level, kde jsem byl. To není on, ale vypadá dost podobně. Hele, drák, lítací, bombardák. Co když takhle poletím úplně nahoru a doprava, tak se tady vůbec o nic nemusím starat, ne? Dojedu nakonec, tam si sednu a je to. Ale ona mi dojde životnost, tak na to koukám. Já nebudu házet nic, třeba mi to bude žrát mým. Tak, padej. Ono je to. No prosím, ale podle mě ten level byl sice podobný, ale to nebyl ten, kde jsem byl, ne? Hele, to máme tady bonusu. Kam mě to posílá? Už zase si to myslí, že jsem lama a posílá mě to do jiných levelů. Tady toho letouna nechci. Toho chci až někde venku, abych to zase takhle prolít. Že tady to budou zase ty naváděcí netopíři, ne? Sakra, tady se musím rozeběhnout. Skate, jo? No tak to nechci teda tady. Já to nechci! Já to nechci! Ne! Jsem tam možná mohl počkat, on by třeba zmizel. Kolik mám životů? Jsem si nevšim. Že bych si vzal lítání teda. Nevím, kolik mám životů, takže si radši vemu lítače. Jeden. No, ještě mám život dobrý. No. Se to sice úplně nedobře ovládá. To mě se zapíchnu tady nahoře. Ne, nezapíchnu. Počkat, tohle ale žrát chci. Tohle to mi to dá. Sekera. Ne, dolů, dobře, sežrát. Nějaký bonus. Nějaký drak. No počkat, já nechci tohle. Prčic. Já jsem chtěl... Tamten byl lepší tady na to přeskakování. Třeba žrádlo. No, vypade. To není moc. Ale lepší než nic. Co to sakra? Co se stalo? Útočnej netopír. No a teďka nemám žádnýho draka, že jo? Mě bože bračili. Hele, oni mi to vrátili. Tak to je dobrý. Když vemu dva draky, tak jeden se mi dá sem. No tak s tímhle bych to snad mohl nějak... Že oni by dají strašně málo života na začátku. Ať si to tady nazbírám. Sekera. Ne, radši spodem to vemu. Vemu zase horem. To bych chtěl vzít. Spodem a takhle spodem úplně až dolů ne. A to je game over. Ale to ne. Jak je to možný, že se to takhle děje? To je tím, že mi tam losujou ty levely. Já jsem byl zvyklý na tam tu krásnou cestu. Jsem to měl naplánovaný a oni mi tam dali něco jiného. Co si to myslím teda. No, takže teď mám zase holej zadek. Počkej, tady se něco dělo. Co se tady dělo? Vím, že tady jsem umíral.
Jo, žába, ale to nebylo ono. Nebo bylo? Asi ta žába to byla, no. Ježíš, takhle trapně. Prasata? Ne? Žába. U exitu. Ne? Teď prasata, u exitu. Ještě jedno. No pojď, já moc dobře vím, že tam seš. No, tak bez ztráty. Já bych chtěl tou původní cestou, nebo já nevím, jestli vůbec jsem šel teďka jinou, nebo jestli to byla ta stejná. Takže první level mám za sebou. Druhý jdu kam. Tady jsem říkal, že mám vyhodit tu sekeru. Protože ji tam budu mít hnedka na první obrazovce. Já ji zahazuju a jdu. A nic. Tak to bylo asi ve třetím, sakra. Já nemám sekeru. To je zase tenhle ten level. Jak to, že je to on? To je hned druhý level tenhle. Já myslím, že byl aspoň třetí. Jsem z toho blázen. Já jsem si to nevzal, jsem si to vybral, ale odstartoval jsem to místo, abych si to vzal. Nevadí, tady to už umím. Takhle, žábu vemu. Tohle bych mohl proběhnout ještě, ale nechci. A teďka už nic nevím. Tam jo, jenom tak zhruba. Chtěl jsem to prosvištět. No, tak to bude horší. Já tu sekeru ani nechci tentokrát už ani. To umím bez ní. Jsem si ji tolikrát nevzal, anebo jsem ji neměl, že už to umím bez ní. Tohle bych si chtěl sežrat ty banány tam, jenže nemůžu, kdybych vyskočil, tak mě to zabije. Tohle budu příště probíhávat už. Tohle asi ne, to by mě asi sejmulo, ale mohl bych to někdy zkusit. Tady ty nižší palmy. Tak, poleď ptáku a já tě sejmu, teda já tě vlastně nesejmu. A když na tu sekeru, jak bych ho sejmul. Tady bude milion ptáků teďka. Uf. Jsem ubrzdil jen tak, co tady, jo, tady s tím nic. Jo, tady takhle to blokuje. Si doplním životnost. Tenhle skáče. Tohle se mohl proběhnout, když je to vysoká palma. Nějaký skáče. Ježišmarja, zase jsem na něj nezapomněl. No protože mi tam minule prokazatelně dali jiný level. Tohle jsem přece nepřežil. Nikdy. Tady toho zadáka. Dejte mi sekru, ať můžu toho ptáka sejmout konečně. Tentokrát si ty banány sežeru. Tak. Teď to si proběhnu. Tak ne, no, když jsem potřeboval tady sežrat nějakou věc nutně. Jak to, že střílí? To jako když mám sekeru, tak on střílí najednou. Jsem nepočítal. Asi jo. Parchante. Teď všechny ptáky posním. Neposnímám. No, možná jo. Ty budeš taky střílet. Ježišmarja, co to je? Tak to já budu chodit radši bez sekery, to je bezpečnější. Game over, mě tady umlátili. Tak to ne teda. Tak to má Fuj, jsem se lek, že už se nemůžu připojit. Má složitější taktiku. Chodit bez zbraně. A já vůbec, já si pamatuju, že když jsem to hrál předtím, tak jsem chodil furt s těma drakama. A díky tomu to bylo lehký. A teďka nemám nic. Když ho někde seberu, tak jednou za půl hodiny a nic s ním neudělám. Ale ne. Ale jo. No, se mi to vymstilo. Žába blbá, vždycky tahle blbá žába. Na začátku je blbá žába. Teda na začátku prvního levelu, skoro na konci.
No a život v tahu úplně zbytečně kvůli blbý žábě. Přece... Tak zabije mě tohleto vůbec nebo nezabije? No mě to nezabije, tak já se to tady zbytečně bojím. Co je? Vždyť ten pavouk byl mrtvej, ne? Kolik mám životů? Jestli nula, tak udělám jednu. No, máte štěstí. No a jeden život, stejně už jsem zase v háji. Ale já to nevzdám. Žádný zabíjení se dobrovolně nebude. Abych měl plnou životů. To teda ne. S tímhle se dostanu do dalšího světa. Kde je ten falešný pavouk, co tady machroval? A dělal, že je živej a pak mě zabil. Ne! Blbá žába. To byla ona, jo. Co mě minule zabila, poprvý. Ne, to byla dál. Že to znamená, že tady bude ještě někde. Ne, nebude. Bude, ale to nebyla ona. Prasata, ještě to druhý. Je úplně jednoduchý. Zbytečně tam umírám. No jo, kdybych měl ty draky, to by se žilo jinak. Nic nemám. Sekeru jsem si mohl odložit, ale v druhém levelu není. A tohle je ten level. Zlej. No jenže já mám sekery, to jsem si měl odložit, sakra. Teď to bude těžký. Mě tady bude střílet tenhle ten. No tohle tomuhle nevěřím, to jsem si ještě neotestoval. Začínat s tím nechci. Zabito. Ptáku, pojď. Tak. Co mě to tady zabilo vždycky? Jo, ten foukač zase. Teď dostal do palice. A tady někdo, že běžel z... No, to jsem přesně nechtěl. No, tak teď jsem v háji. Úplně zase z jiného důvodu. A teď někde za mnou běžel ten pablb, který mi to všechno zkazil. Tady jo, teďka. Jo. He. Jsem na něj myslel. Doufám, že nepoběží druhej ještě, to už bych opravdu nedal. Poslední čárka. Uf. Tak to bylo těsný. 2000. No konečně jsem se dostal dál a minule mě to poslalo tamhle buď dolů nebo doleva, že jo? Teď jsem v horách. Mě to chce tady úplně ošálit. A do hor jsem nikdy předtím, než já už nevím. Vím, že na začátku tam bylo kladivo na začátku. Nebo vajco. Jeden život mám to tady odložit? No to radši neodložím. Je to ono? No není to ono. Tak zase mě to poslalo jinam, než úplně poprvé. Ale zase na druhou stranu, vlastně já to chci odložit, že jo, aby tyhle tady neházely ty plameny. Když udějí dva plameny za sebou, tak to je úplně nejhorší. No, jako třeba teď. Hodil sice jeden, ale málem jsem to taky nepřežil. Ne, tak tohle ne. To teda ne. Kor tady. Já bych měl jít spodem, protože tam bude žába, no přesně, a tam mě podebere. Tak. No tady bych potřeboval lítáka, bych zase krásně prolít a bylo by hotovo. Hele, no to je plazák. Ale je furt lepší než nic, akorát, že já nemám životnost. Bych potřeboval mlíko, nějaká kytka, hele. 1000, no, já potřebuji žrádlo, ne žrát kytky.
Žába. Já na ní nedohodím. No ale plný jídlo, dobrý. Už jsem měl na mále teda. Jsem si myslel, že mě nic nezachrání. Konečně mám draka. Na suchu sice. Neodvírej tu hubu. Dobrý, já to přežil. No, dobrý. Tisíce. To už jdu na bose, jo. To přijde nějaký rychlý, tam 4 nebo 3 levely to byly. To byly 3 levely? To je vždycky, jo. To přijde čím dám kratší. No a teďka bude teda jeden level a pak bude teprve ten boss. Takže já si nechám asi draka. Vodního draka. No to asi není drak, že jo, tohleto. Co to je? Poušti. Trošku připomíná? No, do prčic. Z hracích automatů ze hry Phoenix. Ty ptáky. Krát, že ono je blbý. To mě asi nějak... Jo, tady klesám. Nemám papu. Skákej, ty blbče. Kam, co to dělá? Pryč. Jdu pryč. Nemám jídlo. Tenhle. Tak. Rychle pryč. Mám dvě čárky. Co to je? Jaký splašený kuře. Ježišmarja, to jsem měl přeskočit. Teď si to bylo jasný. A teď mi přijde, že to nejtěžší je právě to, že mi tady ubejvá ten čas. Teďka co já tady s tím budu dělat? Ty taky skáčeš, no. Já se tady vychcípám a budu hrát zase znova. No, bez zbraně, bez všeho. Tak si skoč. Si taky skoč. Zůstal někde nějak ve vzduchu divně. No, tenhle si taky skočil, ten už neměl. Game over, no to ne. Mně se stala chyba, kde? Nikde. No, ten nějak hrozně mi to nejde, mi to přijde. Si to nevzal to jídlo, to mi bude chybět. A vypadá to, že mám teda nekonečno připojení, takže to je v pohodě. No, kdybych se to konečně naučil hrát, tak bych to mohl i dohrát. No, mě to tam neodpinklo nahoru, nevím proč, se skejtem to asi nejde nebo co? To je blbost, teď já to potřebuju. Tak hezky mi to šlo. Já jsem chtěl udělat speciální věc, abych to měl plynulejší. Protože na to hraju tady v náhledu a ten je občas dost cukatej. A to nechci. A nebo jo. I když jsem kvůli tomu teďka chcípnul, že jo? Protože kdybych to neměl, tak jsem nevlítnul do toho druhého ohně. Ani do toho prvního. Tady budou tady ty složitosti. Mě nemůžeš ohrozit. Vypadá, že jsi nebezpečná žába, ale nejsi. Tak. Musím tady čekat 3 dny, než se vybatolej. Ale je to úplně snadný.
Díka ještě dva levely, tenhle druhý už mám nacvičený, automaticky bez zbraně, takže já ji asi zahodím. Pak ještě jeden, ten byl v pohodě. No a pak jsem u hlavního. Na tom nic není. Tak. Odevzdám sekeru, abych to měl jednoduchý a jdu na to. Přeskočím, podjedu. Přeskočím. Taky podjedu, hele, jsem to risknul. No sakra, tohle jsem už neměl riskovat. Jsem se nějak moc rozjel, no. Takhle to pak dopadá. Ale možná to taky šlo proběhnout, nebo proskočit. Kdybych skočil trošku víc, já jsem se bál kvůli tomu ptákovi. Ale by to šlo. Tak já to nechci, ale zkoušet. Ale bylo by to zajímavé se to naučit, abych to takhle projel celý až na konec. A nebudu to riskovat, ne. Když se podíváme z očí do očí hadovi. Ne, podíváme se mu do očí, tak. Zabrzdím, projedu. A teď už nevím. Jo, tenhle by normálně foukal. Tohle si rozhodně chci vzít. Tenhle skáče. Tohle se mohl projet. Nějaký skáče. To jsem na něj úplně zapomněl, ale naštěstí jsem to vybral teda. Na toho zadáka. Tak, no to je úplně jednoduchý bez té sekery. Takže tohle máme vyřešený taky. No a co se stane teďka? Hory. Tady sekeru chci. A nevím, jestli to zase nebude lehčí. No bude to lehčí, ale nevím, jestli ještě to potřebuju, aby to bylo lehčí. Uvidím. No, tohle by tady třeba nebylo. Tady bude asi skate. Ten nechci. Tohle jsem si ale mohl sežrát. No, to byl zajímavý chmat, to, co jsem udělal teda. Tady bude žába, která nebude umět. Sakra. Dobrý. Ptakopiskové, no to by byl problém, když bych tady neměl sekeru, tak by mi dávali zabrat asi. Takhle mi bude dávat zabrat jenom to, že nemám... Jo, tady bude kuře. Nebude, tady bude ten drak. Hezky to schytal hnedka. Žábo, blbá. No, opravdu blbá. No, a takhle to vypadá. Když je někdo hodnej, tak je hned automaticky blbej, jo. Tak. Ptáci vypadají jakože jako nic. No. Mně došel čas? Já jsem si to ani nevšiml. Já jsem se tam zdržoval nějak někde asi, nebo já nevím. Poslední život, no. On skáče. Aha. A teď už to vím. A mně přijde, že strašně složitě se dostávám dál. Kdybych tady měl třeba toho lítáka, jak to celý proletím a hotovo. To snad není pravda. Už jsem měl být někde na konci. Pak bude led, pak budou hory, pak bude něco ve vzduchu, ježišmara, na mráčcích. Pak bude sopka a pak je asi ten prostředek. No ale to už bych měl mít dávno dvakrát otočený a nic. Prázdný inventář. Takže tady musím dát bacha na tu žábu na konci. Ježiš. No, v pohodě.
A nejhorší je ten čas, protože člověk se tady musí dát na všechno bacha a ještě bacha na čas. No, mně s ním nejde nic moc dělat. Když zkrátka už ho mám moc málo, tak už nic neudělám. No. Je to jen tak. Vlastně to vůbec životnost není, jo. To je prostě jenom čas. Já umírám hned, nemám žádnou životnost. Vypadá to jako životnost, ale je to čas. Takže bez ztráty první level. Druhý level zahodím sekeru a jdu pěšky. Teda s holýma rukama. Tak. Zahodíme. Jdu na to. Všechno proběhnu, zastavím u ptáka. Takže proskočit, odběhnout. Tohle si vemu. Přeskočit, zastavit, podívat se do očí, počkat. A můžu pokračovat. Zastavím, rychle dál, tak. Dobrý. Nic. Tohle to si vemu. Nezapomenout na zadáka potom. Tenhle skáče. Tohle podběhnu. Tohle si vemu. Ten skáče taky. Já už tam byl zadák. Už to měl. Všechno jsem to měl vypočítaně. Tenhle mě jenom trošku překvapil. No. Sekeru nechci. Počkat. Jo, nechci. Jsem furt tady, jo. Druhý level, teď jsem to zkazil a ještě si vyskočím, že jo, když už se mi to náhodou podařilo se tam trefit po druhý dok. To, mě tam lákají ty banány prostě. Že se tady vycípám úplně zbytečně. Mě rozhodilo to, že se mi to tak dařilo. Tak, je znovu, teď je to úplně jednoduchý. Mně stačí jenom běžet a nic nedělat. Jenom tady se zastavím. Kdybych se tady nezastavoval, tak budu mít víc času. A tady mi to o čas vůbec nejde. Tak, protože tady se nažeru. Přeskočím. Tady nic neřeším. Přeskočím. Tohodle řeším u kytky. Kytka mě tam ukazuje bacha, tady je nebezpečí, to je jak značka. Nula životů, no to není normální tohleto. A teď už přece logicky nemůžu nikde umřít. Nemůžu nikde udělat žádnou blbost, když už všechno vím. Leda za tím hadem. Tam ještě nevím. Přeskočím, podjedu. Jedu, nezastavuju, nažeru. Tak. Skáče, já to vím. Běžím, furt. Značka, skáče, já to vím. Zadák. A teď nevím. Teď už je konec, no. Úplně jednoduchý level, tak já nevím, co dělám. Šest, pět, čtyři, tři, dva, na 6 000 a budu mít další život. Myslím, že na 20 000. Už mám 0, takže to vůbec se tam nedožiju. No, tady si teda vemu sekeru. A nevím teda. A ten skokan je furt lepší než ten flusáč. Teď jsem o něm mluvil. Naštěstí flusnul jednou. Tohle nechci, ani to nebudu odvírat. Tam je skate. Akorát se budu zdržovat. Tady bude žába, takže já půjdu tudy. Sakra. Asi jsem ji nedostal.
potřebuju čas, ty blbko. No, ptáci mě tady budou zdržovat. Možná bych je měl nějak řešit bez toho zabíjení, abych nestrácel čas. Bude asi lepší. No, tady mám žížaláka. To schytal. No, musím spěchat dopředu. Tadyhle ta betonová žába tady. Dobrý. Rychle. Nechám ho tam. Tohle musím sejmout, ten je nízko podlažní. Tak. Exit už dobrý. No, stačí na to trošku šlápnout a je to. 19 000. Litr byste mi mohli dát, abych dostal životné. No, stovku. Bych chtěl moc. No, teďka je bosácký level. Nula životů. Mám draka. Nemám draka už. Ty parchanty! Pryč! Je fialový parchant. Další dí! On tam stojí, čumí tam, hrabe tam na zemi. Jsem čekal, že pojede. No. Už nemám nic. Nic, nemám ani životy, nic. No, tohle se blbě přeskakuje. Skoč si. Já si skočím potom. Uf. Já nemusím tolik spěchat, mám docela dost životnosti, nebo teda času. Proč ten blbec skáče, proč nemůže normálně jenom jít, abych ho přeskočil? Ale ne, já si chci dostat ještě dál, jak dlouho to jde, hodinu a půl. To není normální tohleto, teď normálně sem bych se měl dostat úplně v klidu. Druhý level je už úplně jednoduchý, když zahodím sekeru. Sudím se, že nejlehčí je to úplně bez všech... No, vlastně není, s těma drakama je to lehčí. Když se jenom skejtá, hned ho o něj přijdu, protože je stejně nic. Musím spěchat, aby mi nedocházel čas. Sejmu tuhle tu nebezpečnou žábu, pak tam bude ještě jedna, moc dobře to vím. Ta už ale nebude nebezpečná. Tady bude žrání nahoře. Aha. Bylo zajímavý. Uf. Ty kolize jsou tady naštěstí přátelský. Takže mě to, i když jsem se dotknul trošku toho plamene, tak mě to nezabilo. Tak a tady už je exit. No, první level. Trošku komplikace, ale nic. Jsem nestratil. Teď zahodím sekeru, projdu tu na první pokus, to už umím. Tohle bych chtěl nějak odmáčknout, tady zbytečně stepuju půl hodiny. Tak. Zahodím sekeru. Jdu na to. Svištím. Sakra. Jsem tam brzdil, to jsem nikdy nedělal. Sakra, jsem si to nevzal. Co to dělám? Dělám nějaký nový věci. Tak, brzda. Tak. Tady budou dva ptáci. Dobrý. Přeskočíme, sežereme. Mě nemůže nic překvapit. Tady bude zase... Značka, ne, tenhle skáče. Tady bude značka. Takže ho musím přeskočit. Tak. Spodák. Neboli zadák. Ten mě sejmu. I když jsem o něm věděl.
Asi jsem nebyl dostatečně připravený, a tak teď asi úplně zbytečný. Ale aspoň to můžu pilovat. Třeba to udělat ještě blbějš. A znova úplně ta samá blbost. Když se mi to povede podskočit žábu, tak ještě vyskočím, abych se o ní zabil, protože celou dobu jsem zvyklý přes... No nejsem, tak proč skáču? Já s ní přece vždycky podlejzám. Takhle se nikam nedostanu, to není možný. To je úplně jednoduchý. Úplně jednoduchý. A tady vymyslím ještě rychlejší cestu. Tady k tomu ptákovi. To udělám takhle teda. A jaká je to? Že bych potřeboval rychlejší cestu tady k tomu ptákovi. Toho bych potřeboval přeskočit asi a ne ho podlejzat. A budu za chvíli mistr v tomhle levelu. Skáčeš, já vím. Tady bude potom cedule, toho musím přeskočit, protože skáče. Teď. Přibrzdím. Tak, teďka. Na zaďáka jsem zapomněl, ale když běžím, tak mám trošku času na to zareagovat a tady už je exit. No, na tom vůbec nic není. Ale vychytal jsem to zase, můžu to dělat teďka trošku rychlejš. Se mi nějak nezdá, že jsem předtím chytil 3 životy v jednom hraní. Není to opravdu nějak, jako, nedá se to nějak ovládat? Nebo ovlivnit? A tady budou asi ty fukaři. Musím spěchat. Bude skákat, no a životu, no. Bude skákat i teď, když nic nemám. Bude. No proto, to je ten problém, že já musím spěchat, no. A pak se tohle to děje. Tenhle ne. No, tady budou ty. Nebudou. Jsem byl akční a tu žábu budou. Ptáci. Už jsem měl být na druhé straně, nečekat tady. Tak, takhle. Tady jsem u draka. Nevím, jestli mi úplně k něčemu tenhle ten je. Spíš takový blbě ovladatelný. Jako dává jednu tu životnost, no. Jako dobrý, ale jinak nevím. No, tak už nemusím řešit. No je, už je to tady zase. Dokonce 2 fukary. Zmizíte? Uf, jsem myslel, že mě to zabije ještě, než to zmizí. No, tak tohle nebylo úplně bez problémů, ale taky v pohodě. Podle mě je to náhodný, tady ty vajíčka. No a kam mě to posílá? Já jsem chtěl k bossovi a ne sem. Zase do nějaký hory. A to budu mít jako teďka o level navíc, jo. To se nedozvíme, protože mám 0 životů. No, teď jsem někde v Cizákově. Ale dalo mi to hodně životnosti do startu. Tak mě to hnedka zabije, no. Všichni chcípli, všichni 3. Game over, no. To jsem si to užil, tyhle ty hory, teda, no. To snad není pravda, já se nedostanu dál, to není možný. No možná, kdybych to hrál od začátku a nasyslil si ty draky, hlavně toho lítacího, tak bych to tady vůbec potom třeba neřešil. Ačkej, to tady kosím. Ten skate je takový, že mi nevadí, že o něj přijdu. Ale o život už by mi vadilo. Tak, jsem na konci. Tak, a to i takhle to jde. Ale to musí mít trošku štěstí, že během toho, co tam takhle svištím, že mě nic nesebere ten skate. Tak, druhý level mám natrénovaný. Tam by neměl být problém, ale vždycky tam problém je. Tak uvidíme, jak to dopadne teď. I když ono mě to zase možná chtělo poslat do jiného levelu, kde to mělo být jednodušší, než tam, kde pořád umírám.
To je fakt. Tak, běžím. No. Prčici, jsem to zase udělal pomalu. Dal jsem jí dopředu. Ale tady to nevadí ničemu. První pták, druhý pták, toho ještě nemám vymakanýho, tohle druhýho. Tak potom musím dávat bacha na toho zadňáka. Tenhle skáče, musím skočit dřív, tady bude cedule. Takže tam musím přibrzdit, tak přibrzdíme, až on skočí, tak já jdu. A tady bude zadák. Tak. No, konečně na poprvý. Tak se mi to líbí. A teďka mě pošle kam? Do první hory, to je jasný. Možná teda, jestli se nerozhodne jinak. Do první hory a potom... Potom podle mě zase do té druhé hory, jestli je to podle toho, že jsem neschopný. A teďka nevím, jestli jsem měl sekery. Neměl. Mám si brát. V hoře. Tam budou střílet, já si je radši nevemu. Aby byli na mě hodnější, oni budou sice skákat. Skákej, já moc dobře vím, že skáčeš, teďka už tě nenachytáš, ty taky. No. A ty třetí ne, třetí neskáče. No. Ale že machrujou celou dobu. Tak, rychle, žába. Musím sejmout. Tak, teďka s těma ptákama tady se nezdržovat úplně. Vememe. No, takže skočil hezky do sekery. Ne! Tak. Co tady bude? Ptáci? Nechci. Já jsem neměl nabito. Jo, tak ty budeš foukat. Tak ti skočím na hlavu, ztratím draka a jdu. Tak aspoň budu líp ovladatelný. No. Tak teď mě zajímá, kam mě to hodí. Jestli doprava anebo nahoru. Já bych řekl, že doprava. Jestli je to vymakaný. Jestli je to náhodně? No tak to bude náhodně. A nebo teďka jsem to zahrál tak dobře, že si řekli, a to je borec, pošleme ho rovnou k bosovi. Nebo na bosí cestu teda. No, bosí cesta. 3 životy. Jsem nějaký dobrý najednou. No, to je tohleto, sakra. Zabitý. No, tady zase, tohle by bylo úplně v pohodě, ale já musím spěchat, takže to v pohodě není. A dokud mám ještě tady ty sekery, tak to ještě jde. Tak. O, nechám ho tam, budu se tady s ním párat takovou dobu a sakra. No to nevím, co proti tomuhle mám dělat teda. To se tak blbě přeskakuje. Že bych si nevzal tu sekeru. Já si nevemu sekeru. Nevemu. Ani ta, co tam leží, si nevemu. Nic. Já to chci mít jednodušší. To se taky kolikrát stalo, že jsem nevěděl, jak se dostat přes nějaký úsek. Jsem se podíval na Let's Play. Ale to se stalo dokonce i tady, když jsem hrál. To pro člověka nějakýho. Jak to dělají? Oni to dělali tak, že si vůbec nebrali žádný power-upy. No teďka nefoukal, jak tam byl. No akorát, že tenhle ten je těžký přeskočit. Ježišmarja, tyhle ty kůřata. Turbo kůře. No proč jsem věděl, že skáče, když on je tam ještě druhej. Kdyby tam nebyl ten jeden foukač za tím šutrem, který nejde pořádně trefit, tak si vemu a bylo by to jednodušší s tou sekerou. Jeden život.
Já to zkusím ještě s tou sekerou. Tenhle ten je hodnej, tenhle je taky hodnej. No, tohle to díky tomu můžu krásně zabít. Je paráda, jenže ten fukár kde bude? Kde je ten fučálista? Tady. No. No, konečně, tak dobrý. Doufám, že tady další nebude. Tyhle ty... to není kráp, jak se to sakramenuje. Radši nebudu přemýšlet. On pak pojede zezadu, že jo? Nebo kde mě tam překvapil ten to kuře. Nebo už jsem tam nebyl? Nezabíjejte mě, tenhle mě zabil. Jsem tam. Ještě mám život. A teďka bude boss. Doufám, že bude zase hodnej. Je. Tady všude písek, tekutej. Co budeš dělat? Jo, ty budeš jenom takhle střílet. Kde se objevíš? Po každý jinde. To nevypadá složitě úplně. Jo, ale neznamená to, že neumřu. Ve prostředku, to je blbý. Mrtvej. Trošku mě znervoznilo, jak mě to tam zamrazilo a letěla na mě ta střela, protože on už byl mrtvej, tak jsem se nemohl hýbat. Dobrý. Dobrý, bosové jsou tady. A je let. Tady to bude klouzat určitě. Chobotnice nějaká je tam. Začínám v ledových horách. Tak konečně jsem se dostal dál. No, fučálista. Fučálista další, no a ten mě sejme, to už... To je blbý, že se tady musím rozebíhat, no. Se pak bojím, když nejsem rozeběhnutý, přeskočit ty vohýnek. A teďka nebudou foukat. Takže... To zbytečně dělám těžší. Pana. Ne, no já to chci. On teďka začne foukat, ne? Tamhle možná ne, ale ty ostatní už jo. Tohle tady je uvězněný vajco. A konečně nějaký drák. Já zase tady musím spěchat. Se mohl krásně vyhnout, to je nějaký divný, nebude to pode mnou padat. Vypadá, že ne. Bylo nebezpečný. Pavouci uprostřed ničeho. Tohle zničit nejde. Ale můžu spadnout dolů. Game over. Ale to půjde. Nevypadá to úplně zlé. Tak, tady byl hlavní problém v tom, že oni tady po mně foukali plameny, což se už nestane jen tak. No to jo, že chcípnul. Můžu projít, to nebylo chytrý, už tady dělám blbosti, už je tam chci nechávat místo, abych je zabíjel, no a takhle to dopadá. Tam bych měl draka. No takže jeden život úplně vtahu zbytečně. No hele, on si tam fouká ještě zleva. Zjistil, že mám sekeru, tak začal. To možný? Tak, konečně. Drak. Já to rozbiju.
tohle uteču a ještě ho zabiju. Tak, a to tady jenom přeskákat. A stihnout to by neměl být přece takový velký problém. Mě tam uklouzla noha. Uklouzla mi dračí noha někde. Tady někde. No tady zatím... Tady, jo, se blbě brzdí. Ježíš, oni tady sežehne. Proč mě to hodilo na ten oheň? A co jsem s tím mohl dělat? Nejsem třeba imunní proti tomu ohni, když jsem na tom drakovi. Asi ne. No tak už to nevypadá se tak jednoduše. V první level? Nějaký dlouhý? Já si musím vypnout ten náhled, protože to je cukatý strašně. Počká, se připojím, nebo mě to náhodou ještě vykopne. Tak. Si tady vypnu ten náhled. Šoupnu si to sem. Mám to sice v menším okně, ale... Teď to chci vidět. To uvidím úplně jinak. Že by to byl nějaký extra rozdíl, se říct nedá, ale aspoň to tolik necuká. Ale teďka mám úplně jiný odhad. Koukám, že to asi přepnu zpátky. Sakra, skáču nějak pozdě. Jsem nikdy nedělal tohleto. To by nešlo. Já si to musím dát zpátky. Ne? Tady vyvádím s tím. Tak, počkat. Takhle. No takhle, tak. Nula životů, že jo, nebo co se tady děje? Jeden. Tak musím vydržet to cukání, protože už jsem zvyklý na tu... na ty velikosti. Nechci sekeru. Nechci? Nechte si. Au. No, tak tohle se přeskakuje blbě, ale... Přemýšlím, jestli si ji mám brát. Tohle se sice přeskakuje blbě, ale nějak by to šlo. Protože pak tam byl ten... A bude tam vůbec ten drak, když si tady nevemu sekeru. Uvidíme. Možná. On to počítá s tím, že si ji vemu. Tak, máte smůlu. Nic nechci. Tak, tohle taky projedu. Tohle bude trošku horší. To jemu horem. Tak. Počkej, toho draka chci vlastně. Tak. Nemám jídlo. Musím trošku přidat. Tak víme, že proti ohni to nepomáhá. Tenhle teda nefouká. Tak uvidíme, jak to půjde tady bez všeho. Bude to tak, že jsem se chtěl rozeběhnout a díky tomu jsem neskočil. Jo, to byl jenom takový pokus rychlej. Tak teďka už na ostro. Jsem se nedostal ještě ani z prvního ledního. To nezní dobře. Tak. Takže tady by to... Měl bych na to jít úplně normálně. Tady to si vzít, nevím, jestli tady opičárny. Takhle. Zabíjet nemusím, jsem... Když to nechci zabít, tak to zabiju. To je klasika. Někde bouchne, že jo, samozřejmě. Mám dvě čárky. Toho asi moc teda tady nenaskáču. Čtyři čárky času. Něco sice nažírám, ale... Tím žiju, no. Ale neřekl bych, že mi to úplně tady mě sfoukne. Hezky, mířená sekera do palice. No samozřejmě úplně na konci. To je zákeřnost. Tak nakonec byl problém ten drak.
No, protože samozřejmě mě to schodilo z toho draka. Hodilo mě to do toho ohně. Ale kdybych se o tolik nebál a prostě letěl na něj, tak by to možná dopadlo líp. Takže druhej. Teďka už mám ale sekery, takže to bude těžší. Tak takhle těžký jsem to zase nečekal. Já jsem doufal, že se stihnu trošku aspoň rozeběhnout a nestih. Jako stih, ale stejně to nestačilo. Musím běžet už od začátku. Ty ptáci vypadají jako, že za nic nemůžou. Můžou za všechno. Sakra. Vyskočím tady na odsáď. No. Ono jsem přesně čekal. Ale tady se naštěstí můžu schovat. Nehybací se pavouk. To je zvláštní věc. Co tady vůbec dělají hadi v zimě? A spěchám nějak úplně zbytečně moc? Já mám času nějak hodně najednou. Já to radši nechci. Tak, opatrně trošku. To vypadá na konec, dobře. Tak tohle bylo docela v pohodě. Ukažte mi další level nějakýho draka, do zásoby si dám, na začátku jsem si všechno odkládal na spořící účet a teďka nic, ani sekeru se bojím odložit. Ale počkat, ono je to vlastně bez té sekery lehčí, takže já si tentokrát odložím, budu spořivej. Že tady šikmá plocha, tak je to vždycky podezřelý. Tak a jsem vzal horem. To bylo těsný. Nebude tady zadák někde, už tady dlouho nebylo. No, vy byste určitě foukali normálně. Teď máte zamrzlou hubu. To jsem přesně čekal. 150 hadů předem, který nic nedělají, tak tenhle ten zrovna se rozhodne skákat. Když jsem to čekal u všech ostatních, tak nic. U jednoho to nečekám. Zrovna je problém. Tak kde jste? Tady je jeden. Tady je druhý. A teď je problém. Tak pojď. Neseš. No. Je problém, že žádný problém není, když se ví, co se děje. Nehybací pavouci se mi nechce líbit. Doufám, že tady nebude zadák. A je. Tohle mám přeskočit asi tak. Ježíš, neřešit. Uf. Ne, co to je? Já se proti tomu nemám jak bránit. No, co se mám trefit jako do té mezírky. Takže bohužel musím se sekerou. A teďka mě zabijou mnohem dřív. To už byl zase určitě konec, když to bylo takovýhle divný. Se sekerou mě hned zabije shooter. Silnější shooter je tam na začátku, to je jasný. Tak dám ještě tohleto. A tady jsem určitě už nebyl. Nebo možná byl vlastně. Tady ta mapka mi něco říká, že jako možná, že jsem tady byl. Jsem tady musel být na první pokus, to je nějaký divný. No jak říkám, s těma drakama, no kdybych tady měl lítacího draka, tak normálně svištím tamhle vzduchem, jako u toho jednoho levelu, jak jsem to udělal. Ale nemají šanci, no. Možná jakým stylem by to šlo taky udělat. Si toho draka ušetřit na takovýhle levely. No, jde na prd. No. Možná kdybych se neotočil a vystřelil,
Jenže to už se nedozvíme. A bylo by to vůbec k něčemu, kdybych tady měl draka. Úplně si nejsem jistý. Já nemám žrádlo. Já nemám čas. Už zase jo. Už jsem to nazbíral. Nebude někde nějaká zrada, tadleta. Ale vyřešil jsem jí. Mám sem spad do ohně ještě. A jak nejsem rozeběhnutý, tak to zkrátka neskáče do dálky. Takže první level jsem neumřel, cože? Mám všechny životy. A teď to jde zase jinam, doleva. Mám sekeru, nechám si ji. No, takže zase musím opatrně, ne, že bych si tam ten level teda pamatoval. No, vezmeme si, tady máme. Jo. Zadák. Takže po druhý tady už zadák nebude snad. Tady je vždycky ta kytka a to neznamená to, že půjde zadák. Možná jo. To asi znamená ta kytka, že půjde zadák. To bylo přece předtím taky. No to bylo přece sice před tím hadem, jak jsem to považoval za značku, ale tam potom ten zadák běžel taky. To asi bude ono. Je to takový podezřelý, že ta kytka je jenom někde a hrozně málo. Tady zase zadák. Já myslel, že vyběhne až potom ptákovi. Jsem se otočil, čekal jsem, že vyběhne. On nic. Ale ještě se asi posouval obraz a na ten poslední pixel, jak se doposunul, tak vylít. Takže jsem odhalil další záludnost hry. Zadák. Kytka. Ale teďka tady počkat. No opravdu, že jo? Já jsem tomu nechtěl věřit. Že takhle na začátku vyběhy předtím, jo. Fakt, jo. To se mi nějak nezdá. Já to tady vymydlím. Jo, nebo nezdá se mi to, ale zase kytka. To by mohl být zadácký level. Klidně, ale bez těchto ostatních potvor. Zadák. To je on, který mě zabil. A tady už jsem nebyl. Ne, šnek na ledu. Konec. Fuj. Ještě jsem si to rozmyslel, to skákání tam. No, dobrý. Nějakýho iglu. A tamhle je jezírko, takže já půjdu ještě potom do jezírka, jestli ten teda dojdu vůbec. Tak jak to tady vypadá, lebky. Takže lebky se opravdu nehejbou. To vypadá. Skate, že jo? No jasně, abych si tady rozbil zobák hned. Umizí to? Já to nechci. Mě tady ubývá čas. On to nezmizí zrovna tohleto. Tak. Teď jsem střílel, co to šlo. No ono to nešlo nějak, zrovna. Za všechno může skate, ale teďka ho nemůžu ani rozbít na dálku, takže to bude asi lepší. Sakra, tam musím. Ale schodil jsem na jinou stranu. Žába. Žába na ledu, co to má znamenat? Já potřebuji zbraň. Ne, další žába. No, to jsem taky čekal, jenže jsem tam nemohl blbnout s tou žábou. Já jsem to chtěl
Ne, já jsem to chtěl přeskočit, aby to spadlo na druhou stranu, ale když tam byla žába, tak to nemělo smysl. Ještě jednou. Já mám takový pocit, že tohle bude asi konečná. No, takže tady se vezmeme sekeru, uskočí, zabrzdí mi centimetr před nosem. No to krásně se netrefuju. To kdybych chtěl udělat, tak se mi to v životě nepovede. No konečně, jednou budu mít draka. Já nevím na co. Ne, nic nebude. No, nahoře je takový divný ovoce. V takovým divným místě. No, to jsem se taky mohl sežrat, pak mi to bude chybět někde. Můžu spěchat kvůli tomu chcípnu. Všechno vím dopředu už. No, to je přesně ono, co jsem si myslel, že se stane, ale naštěstí se to stalo tím lepším způsobem, že jsem šel dopředu. Takže to je první level. Jdu doleva. Já bych chtěl spíš doprava, mně to přišlo vpravo trošku lehčí. Teď nevím, jestli jsem tady tu sekeru. Já si ji radši zahodím. No, to je ten... ten zadák. No dobře, nechám vás žít. Zadák. Docela v pohodě. Sice mám vytřeštěný oči z toho. Ale v pohodě. Další zadák tady nevypadá, že by tady byl. Zatím, teďka tady bude. Teď. No tak když jsem na něj připravený, tak nejde. Šnek na ledu. Tak. Nic nebude. Tak. No, celkem v pohodě tenhle level. No a teďka bych chtěl jít jinam. Tady ten další už mi tak v pohodě nepřipadal. To bude blbý. Sekeru potřebuju, že jsem říkal, tam byly ty dva pavouci, který mě to zhatili, to už bylo na konci, no. Takže díky, počkat, já ji nechci tam vracet, já ji tam nechci vracet, dejte mi, tak. I když možná... že bych si ji tady nikde nesebral. Nabít. No, tady jsou ty smrtelný žáby zlí. Se žába, no. Co je tady v tom? Teď se to dozvím. Drak. No zase tenhle. Proč mi nedáte lítáka? Tenhle hrozně klouže, sakra. A nebo to klouže to poz... Ne, normálně to neklouže, když jsem bosej. To prostě ten drak klouže, no. To je blbý. Proč dělali klouzacího draka? Nic neubrzdím. No, takhle je taky dobrý. Jo. Mám si to brát. No, dobrý. Jsem rád, že nemám power up. Teď
přiletí na mě, že jo, někde, ne? Ne. Sekera přiletí jemu do hlavy, tak. Nevím, jestli si ho mám brát, on je to pro mě těžší tady. No, se mi to zdá, že to klouže, jenom to neumím, to je taky možný. No, ne, on se... Ono to neklouže, on se jenom rychlejš rozeběhne. Takže potom blbějš brzdí. To bude zřejmě ten problém, no ale výsledek je úplně stejný. Ježišmarja. Žába, schytala to hezky na dálku. A je to. To taky nebylo úplně těžký. Jenom se to tak tvářilo. Už jsem nedostal 3 hodiny život a předtím jsem dostal 3 v jednom levelu. Je to možný, nebo v jednom světě. Teď jdu do jezírka a tam budu plavat, no to jsem přesně čekal. Ale to by mohlo být jednodušší. Ty nebývají tak úplně těžký, tyhle jezírka, ty vodní levely. Zatím to vypadá jako ten úplně první. Teď už ne. Už tady navíc bublina. Asi tady budou jenom bubliny. Je to v pohodě. Dobře, no úplně v pohodě to není, ale... Já zapomněl, že tam není podlaha. Protože tam na začátku je taky nic, ale je tam podlaha. Tady je nic a je to podlaha, tady nic nemůžu. No a tamhle je černý nic a to už je zlý. Teďka půjdu bez toho. No, tady jsem zaplul. Ježiš, to je nepřítel. Vlastně nějaký šnek, v pohodě. No, tady zase podlaha normální, jenom střílení, tady zbavím koníka. Musím asi tudy. Plavací šneci, který chodí i zpátky, aha. Tohle se radši sežeru. Už mám nějak na mále s tím časem. Tamhle je stříleč. Když se rozhodne střílet, tak to nebude dobrý. On nestřílel, jak to? Nebo to nebyl on? Něco tam bylo. No, sekera. Jo, on nestřílel, protože jsem neměl sekeru asi. Teď už střílí, no jo. To jsem si to neměl brát, sakra. A ještě, že můžu střílet skrzeť. Když on taky, tak já taky. Tak, teď to proběhnu dole. A konec. Jo, on na konci přidá. Sám. Chvíli běží pomalu, jako to nacuclo. A pak přidá. No, tak vodní level klasicky. Pohodě. Začínám je mít radši. Teď bossí level a pak boss, no. Tak bossí level, no, 0 životů, ne, nebo kolik. Jeden. No, bossí level, toho se bojím nejvíc. Jsem si nevzal to, co jsem si měl vzít, ale aspoň to bude lehčí, že jo. Bez sekery. Ale asi bych chtěl přidat, protože... Se trošku bojím, co se stane s tím časem. A mám plný čas. Tady už to klouže. Tady je to vidět, že to klouže. Je to klouzatý na tom, nevím, nebudu to zkoušet. Na té plošině, sakra. Já mám plnou životnost, nebo čas teda. Tohle mám přeskočit, jo. No, já jsem začal pozdě brzdit. A nebo jsem měl jít furt dál. To bych skákal ale proti tomu krápníku, to by asi nebylo dobrý. Vemu si sekeru, oni budou zlejší, ale mohlo by to být jednodušší, protože tady jsem neviděl žádný hady. Takže já nebudu úplně spěchat, když mám hodně času tentokrát, to vypadá. Tohle tam ale asi nechám. No. Jo, ono to ještě prasklo. Pode mnou by to spadlo ještě. Kdybych tam stál díl asi. Ale času je dost tady. Padej.
se tohle čekat. Asi nedohodím. No, zabít všechno, tak. A tohle ne. Tohle nemám rád. No, co s tím? Tam budu muset skočit. Nevím. Jo, ono to spadlo hned, tak je to dobrý. Tohle asi nesestřelím. Sestřelil jsem to. Dobrý, žiju. Nevím, jak je to možný. No tak to si děláte srandu. Taková mega díra. To jsem se musel víc rozjet. Ne. Už jsem byl u bose, no, skoro. Já bych to chtěl ještě zkusit. Jestli se mi bude dařit, tak ještě to zkusím, že bych toho bose zkusil sejmout a podívat se tamhle do hor, ale nevím teda. Asi poslední pokus tady dám tomuhle. Takže, tady, jak jsem říkal, že on to nebylo nakonec tak těžký. Jenom se to naučit a nedělat úplný blbosti a zbytečně ztrácet životy. Teďka na té mapce jsem byl otočený doprava. Nevím, jestli teda můžu být otočený jinam. Třeba to znamená, že potom půjdu doprava. Co s tímhle drakem? Bych taky někdy chtěl se s ním dostat do konce levelu. Já nevím, jestli to má úplně tady nějaký extra význam. Což se nedozvíme. Tak teďka si chci ale vzít tohleto. Což si teda nevemu, dobře, tak jdu pryč. No, tohle bylo nakonec docela jednoduchý tady proskákat. Pokud mi nedojde čas, když tady budu týden zabíjet jednoho pavouka. Tak to bylo těsný. No, tady to bude těžký. Ne, trefil jsem ho, takže v pohodě. Kdybych ho netrefil, tak by to bylo horší teda. No, ale život v tahu. Já nevím, s těma životama je to nějaký divný tady. Jak jsem mohl mít tři za sebou? Ale jde stejně doleva, tak to je jedno, kam čumí. Ona si čumí po každý stejně. Tak, tady jsem si mohl zahodit tu sekeru, že jo, tady jsem ji nepotřeboval, protože tady jsou ty zadějáci. Nevím, jestli jsem to tady měl nechávat. Co když si to takhle vemu a prosvištím to a zadáky nechám za sebou? Tak mu spadnu na hlavu a umřu. To byl zase nápad. Zabiju pavouky. A pak se tady vypořádám se zadákem. Úplně v klidu a nemůže se nic stát. Hlavně, že vymýšlím novoty. Tak, zadák. Pojď na to. Tak, všechny jsem pokuchal. Tak, kde bude asi cedule? Určitě tady, no jasně. Teď jsem čekal, že vyletí, i když jsem brzdil kvůli ptákovi. No, tak, šnek na ledu. Konec. No, nevím, proč tady ztratím 150 životů, když je to úplně jednoduchý. Jsem tady musel, začínám mít podezření, že jsem tady musel, že ty bonusy závisejí na něčem. Co tam dělám? A já teďka vždycky to jenom seberu a stojím a nic nedělám. Tak dostávám furt jenom tady ty malý bonusy. Ale stejně je to podle mě jenom nebo náhodě. Čeká, teďka se musím soustředit. Takže je to jediný čas, kdy mám sekery.
tohle není dobrý. Blbej skate. No. Nula životů. Bez sekery, tady je to... Skoro bych řekl, že to nejde. Ale tady dost... tady bych dostal sekeru, jasně. No. Tak jsem si ji schodil do díry. Abych ji náhodou neměl. Už umím přežít i žábu. No, tak pojď. Tamhle je drák, no já vím. Ale neskočíš třeba takhle do díry. Neskočí. Ale drák tam skočí. To nemůžu dát bez toho. Bez sekery. Ještě jsem se nerozeběh, já to přežil. Je to možný. Další žába. No, dobrý. A žiju. Já jsem to dal celý bez sekery. To jsem teda nečekal. Dejte mi život, prosím, já tady ještě vyskočím. No, tak aspoň 1000. Kolik mám bodů, že bych měl za body. Ale voda, no, to přežiju, takže zase zebnu tamhle. No, kolik mám, nic nemám, ale... 13 600. Tak to, život ještě nebude. Ale teďka oni po mně nebudou střílet, protože nemám sekeru, takže si ji asi ani nebudu brát. A ono to nebylo zase tak těžký, když tady po mně střílej sakra zase ta díra. A ty jsi tady taky jako nějaký míru milovnej. Asi jenom proto, že nemám tu sekeru. Jasně, tady mi to žere čas, který ho nemám úplně moc. Jo, yeah, to bylo těsný. Nechte mě. Ježíši, v ominu jsem se ještě nikdy nezapích. Game over. No to protože jsem tak úplně trapně zkazil. Ještě jednou si to dám. Ale už opravdu naposled. A teď bez blbostí, ale. Tak, tady se jenom sekeráka. Takže to budu mít těžší. Ale vadit by to nemělo. Hej, nevím, co s tímhle drakem. Zkusím to s ním přežít, uvidíme. Doufám, že zase kvůli němu nechcípnu. Ne, s ním asi nemám běhat, protože on je moc rychlej. Pak to dopadá blbě. Takže já s ním nebudu běhat. S ním jenom půjdu. Tak tady mi zmizí tato překážka. Můžu vysoko skákat. Sakra. No. Tady jsem se potřeboval rozeběhnout. A to se mi stalo osudným. A tady do té díry už jsem spadnul minule, já to vím. A teď si ji pamatuju. Tam těch draků je napadaných několik. No, takže tady je problém drak. Takže já si ho nebudu brát, no. To je jediná taktika, co mě napadá. Což je škoda. A nebo být opatrnější, přece se nebudu vyhýbat nějakým bonusům. Víme o té díře, že je nebezpečná, tak se snad nějak musím s tím popasovat, ne? Nebudu se tady okrádat o bonusy. Tam nahoře by mohl být nějaký bonus level, když je to tam tak jako schovaný. Ale nemám čas to tady zjišťovat. Jsem vlastně za celou dobu byl jenom v jednom bonus levelu.
Tentokrát jsem se nerozeběh, ani když už jsem viděl, že se mám rozeběhnout. Že opravdu asi bez rozeběhu to nejde udělat. Nejde přeskočit. A když se zase rozeběhnu, tak to potom těžko ubrzdím. No. Ale nevadí, aspoň jsem neumřel. Ježíš, on mě pošle někam jinam, kde to neumím. Já potřebuji do jezírka. I když jsem tam teda naposled chcípnul, no. No, co tady s tím? Já si nevím, co se tady děje. Ptáci. Budou fukaři. Toho se bojím nejvíc. No, skate. A nechci. Radši půjdu po svých. Uf. A to je tohleto, ta schovka, to si pamatuju. Zabito. Hadí na ledu. No, ještě, že to nebyl fukár. Bych měl problém. To není dobrý. Tak to bylo těsný teda. Tohle jsem si minule nebral, myslím, že to bylo dost nebezpečný. Jenže dneska už jsem ostřílený hráč. No, teď budu asi opálený hráč, jak na to koukám. No, žiju. Přežil jsem i tady vohinky. Pade. Čím dál lepší. No, teďka jdu sem. A pak by to znamenalo, že jdu rovnou k bossovi. Sekeru si nechám. Uvidíme, tady budou zase padat ty šutry všude, no jasně. To se strašně blbě přeskakuje do kopce. Fukár, ale se tomu vyhnu. A další fukár. Kde se to tam vzalo? Aha. Tebe zabiju. Jo, to jsou ty dva, co nedělali nic a ten třetí skákal. Když jsem neměl sekeru. Tenhle skákal. Heh, ještě si na něj pamatuju. Co ten pavouk nahoře? Nebylo to náhodou tady, kde byly ty dva pavouci na konci, tak jsem to všechno prošel bez sekery a pak jsem tam nemohl proskočit. Se dozvíme za chvíli možná. Málem jsem promáčk klávesnici a nestačilo to. Tak já jsem ho netrefil a ani jsem se neotočil. No takže to už neuvidíme, sakra, nepotřebuji sekeru. Nutně ale. No, to není dobrý. To nevím teda, co budu dělat. A tady nikde není. Nějaký bonus bych potřeboval vymyslet někde. No, vám jsem se smál. Teď tady bude ten skokán. Což ještě v pohodě, no, ale pak je konečná. Co já budu dělat? To neproskočím. Doufám, že to není ono. Že to bude jiný level. Ne, to bude ono. Já vím, že tady to ještě proskočím a tam už ne. Tady už jsem si myslel, že to mám dohraný. Tady mi to zabili ty pavouci. No, je to ono. No a co s tím? Nemůžu tady nějaký jiný tlačítko, nějakou speciálku třeba. Pauza, no. Tak jak mám tohle projet? Třeba takhle? Tam se vyjel bonus, ale už tam nejdu. Zázrak se stal. Uf.
teď jdu ještě do dalšího levelu. Takže to mám... Jsem byl v prvním, v druhým. Teď v třetím. Prvním, druhým, třetím. Teď jsem ve čtvrtým. To musí být už ten boss level. A pak bude přímo už boss. A nebo náhodou mi, nebo mi to tam prostě vylosuje. Level navíc. A tohle je hezký. To je ta poušť, akorát, že je to v jiných barvách. Ježišiau. Prase. Teďka chápu, že má ten bílej svetr. Já tady chodím furt bez toho kije. No sekery. Ne. Vím, že šutr by mě nezabil, ale stejně tam nechci. Ja, skokám. Co ty? Ty nic? Vypadá to, že nic. Dvojprase. Na mě pošlou dvojprase, no a game over. A to je škody. No, myslím, že by to stačilo, no. No, ale je to pěkná hra. Sice ta grafika toho člověka, se kterým hraju, je taková buclatá divná. To si teda nepamatuju z toho Commodora. Jo, vlastně jo, tam byl taky buclatý, ale jinak, ještě víc. Myslím si. No, já už ani pořádně nevím, no. No a je takový divný, takový... Nevím, vypadá to jak nějaký dospělý mimino. Nebo co. Ale jinak je to super hra, ta grafika celkově je taková hrozně jednoduchá. To není úplně moc hezký. Ale ta hratelnost je super. A to, že tam mám... Ono to na začátku vypadá docela složitě. S tím, že tam mám ten inventář, vlastně můžu si ty power-upy odkládat na pozdější použití. Ale vlastně je to zajímavý. Ničemu to nevadí, nemusím to vlastně vůbec používat. Ale když už potom ty levely znám, kde co chci použít a kde mi co je k ničemu anebo na škodu, že je to potom těžší, když mám tu sekeru, tak si to můžu odložit a mít to někdy později, takže to je úplně super nápad. Kde takhle vylepšej nějakou hru, přidají tam něco navíc, co ale vůbec tomu nevadí, vůbec to tu hru nějak jako neničí, což se často teda děje. No a jinak je to ikonická hra s těma power-upama v tom vajíčku. A s tím skatem. To je snad v každém tom levelu, aspoň. Nebo v každý té hře, aspoň tady v těch prvních třech. No a jinak superová hra. A nejvíce mi na tom líbí to, že když, že tam mám nekonečno připojení a opakuju teda ty levely, tak to je super. Že nemusím hrát vždycky úplně od začátku celý hry. Kdyby tam byly třeba jenom jedno připojení nebo tři a pak jsem to musel se celý opakovat, tak to je hrozně otravný. I když je to dobrá hra, tak je to prostě otravný většinou, pokud není nějaká hodně krátká. A nebo jednoduchá. Hodně. A já bych neřekl, že tato je nějaká obtížná, ale zkrátka chce se to naučit a soustředit se na to pořádně. No a tak je dobrý, že já pořád opakuju teda ten poslední svět, který je taky krátký, je to pár krátkých levelů, a který se dají naučit. A že to pořád teda opakuju a nakonec se dostanu dál. A já jsem přesvědčený, že bych se dostal dál i tady, že bych to vlastně celý potom i dohrál. Kdybych to hrál pořád dál a dál. Protože tam dělám zbytečný blbosti, že jo. Kdybych je prostě nedělal a pamatoval si ten level celý, jak to má být, co tam mám dělat, kam mám skákat, kde je co. Tak se prostě dostanu dál. Líbí se mi tam dál taky ty bossové, že jsou jednoduchý. Že mi to zase, že mi to tu hru neskazí a nenaštve mě to. Protože když už se dostanu k tomu bossovi, tak pak tam už jenom něčemu se tak trošku vyhnout a v pohodě ho zabít. Tak to je v pohodě. A můžu klidně jít dál. Ale kdyby mě to tam sesmažilo a teďka jsem zase kvůli tomu zbytečně vlastně musel jít celý všechny ty tři nebo čtyři levely znova. A zase ho tam zkusit zabíjet a zase by mě se smažil. No tak pak bych to už bych to dávno nehrál. Neříkám, že bych to úplně zahodil, už to nikdy nechtěl vidět, ale prostě bych to vyp a hrál bych to třeba zase jindy. Takže tohle se mi na tom hrozně líbí, že je to takový pohodová hra prostě. Ničím mě to neotravuje, nenaštve mě to. I když jsem se dál nedostal teďka, tak prostě mě to neotrávilo. Takže výborná hra za mě. A ještě je tam zajímavý to,
že já když jdu tou mapou, tak tam nemám přesně danou cestu, kudy mám jít. Ani jsem neskoušel to nějak ovládat, ono to chodí vždycky samo. Ale prostě jednou jdu skrz tři levely, pak je boss level a boss. A potom najednou mi to uhne a jde to jinám, jinudy. A nebo ještě jdu o jeden level navíc. Je ale zmrzlej králík. A kde to je, sakra? Teď já jsem byl v ledovým tom levelu nebo v světě. A tam tohle nebylo vůbec. Proč je nezabíjí? Ona si nemá sekeru. No takže za mě skvělá hra. A ještě, že to upravuje tu hratelnost. Což je taky zajímavý. Potom ještě ta značka, nebo kitka, nebo co to je, na toho zadáka. Nebo ten bonusový level. Tam je takových maličkostí, kterých si člověk nevšimne, když to hraje jednou. A když to hraje víckrát, tak najednou mu to dojde, že to k něčemu je. Třeba to, že když mám tu sekeru, takže oni najednou jsou vlastně zlejší, ty nepřátelé, některý. To jsem vůbec nevěděl. A někdy se vyplatí vlastně tu sekeru radši nemít. A pak to je teda o to jednodušší. No a ty draci, ty jsou taky super, akorát, že jak jsem viděl, já si to matně pamatuju, jak jsem to hrál. Že jsem se právě dostal daleko a hrál jsem to dlouho jenom díky tomu, že jsem běhal s těma drakama hodně. Ani se mě to nějak neplánoval, prostě jsem to nějak probíhal. A tím jsem se dostal daleko, ale jak jsem potom o všechno přišel, a to byl právě případ toho, co jsem tady předváděl teďka vlastně většinu času já, že jsem vlastně nic neměl už. Maximálně tu sekeru a občas nějakého draka, který jsem hned ztratil. Tak pak to bylo hrozně těžké a pak jsem umřel. No a já jsem tady s tím nicem vlastně se snažil pořád pokračovat. No, takže super. Podle mě super hra. Takže to je všechno. Vlastně další hru losovat nebudu, protože tohle hra byla na přání. Taky si můžete pořídit, jako tady Martin, vybrat nějakou. Najdete způsob, jak to udělat tady na tom odkazu. No a příště se uvidíme zase u nějaký další určitě super hry, anebo aspoň nějaký jiný retro hry.